Dámy a pánové, my vás vítáme u 6. sezení ze Cyberpunk Red. Ne Let, ale Red. Letky tady možná jsou taky. A my se divíme, že nás ještě nezavřeli. Ale asi nemáme tak daleko na to, aby nás někdo zavřel. Když tak, si vezmeme falešnou identitu. Koho tady máme? Ondro. Ondro, máme tady tebe. Dneska nás zrujnuje, jsem slyšel. Je to pravda. Uvidíme, no. Tak to bude hodně záležit na vás. No. Sajo, ty jsi připravena na to nepadat pod motorku? A radši už to nebudu ani zkoušet, jo? Jo, jo. Pečky, vštípečky. No, LMB jako nic neprove, ten je v pohodě. Bobo to taky a... Izak má zakazeno dělat party, když krvácí. Stříká krev všude okolo. Přesně tak, no. No, já to uklízet nebudu. Já taky ne. A ty máš ještě nějaký věc tam uklízením v garáži. To je fakt. Tak to si vemu jednu z downtownových akt. Je tam když tak vapka v ty garáži? No, no, myslím, že ne. Ale prosím tě, není. Ok, v pohodě. Mopak i blíček. Ale možná ti to budu hodnej a možná ti to sedadlo jako vymontuju ven během toho, co udělat předěláku celého toho auta. Dobře, děkuju. To jsi moc hodnej. Dobře, Ondro, co nás dneska čeká? Tak dneska si na začátku projdeme nějaký demotajmový aktivity, protože za tu dobu, co jste teď byli, tak nějaký čas uplynul. Nebude to týden, bude to trochu víc, aby jsme tam stihli ty demotajmový aktivity, protože normálně v kampani bychom to hráli třeba po týdnu nebo po nějaký věci a máš jako jenom omezený vlastně počet aktivit, který můžeš dělat v tom týdnu. My si jich odehráme trochu víc, určitě trochu víc, no a pak uvidíme, kam se dostanete, na co přijdete dále. Takže si můžeme na to. Jestli teda souhlasíte. Jo, jo. Tak, dobře. Hele, uplynulo od minulý hry a od minulého času, co vy jste, tak uplynulo nějaká doba. Řekněme 10 dní. To, co pro vás zajímá, je to, že pokud jste se léčili a léčili jste se doma, tak každý den vám, a nedělali jste blbosti, tak vám každý den přibylo počet vašeho body. Takže byste měli být všichni na maximum. Já jsem plná. Jo. Dobře. Izaku, ty jsi měl docela dost ostrý abstáky. A z abstáku se léčit dá. Samozřejmě. Pomůže ti k tomu medtech, což má tu anestezii. Mm-hmm. A ta z tebe prostě dostane, ona tě zavře do místnosti, víš, a nepustí tě nikam. Otázku, jestli Izák léčit chce, jestli to nepřebije ničím dalším. Protože nic takového zmiňoval. To ne? Ho prostě zavřela. Já by ho taky zavřela. No je otázka, že se mě ptala, nebo ne? Ale ty seš teďkon, abych ti popsal stavy tvoje momentální, tak momentálně teďkon tvoje stavy na tom nejsou dobře. A i vy vnímáte, že, protože tam to je několik dní a nějaký ten týden, jo, to je, vlastně říkal jsem 10 dní. 10 dní, no. Takže vidíte, jak se postupně jeho stav i jako zhoršuje, začíná být tikavej, třeba vás vůbec neposlouchá, jako kdyby v té místnosti s váma nebyl a podobně. Takže jako je to asi vhodný. Takže ho do té místnosti zavřeme všichni. Tak. Takže dáme hlasování, já jsem pro zavření. Já jsem ho zavřel, klidně volám Anastazii, jako bez fleku. No. Ale nejdřív, protože ty to tam máš hostry, ale nejdřív si projdeme, no tam pravděpodobně bude ještě nějaký následek z těch
těch předchozích rok, ale nejdřív si ještě projdeme jinou downtimeovou aktivitu a to jsou hasly. To je to, co jsme si minule odehrávali, tak vy si to teď nebudete odehrávat, ale jenom si hodíte a řeknete, vymyslíte si, zaimprovizujete si k tomu nějakou jednu, dvě věty, co to vlastně znamenalo. Tak, já si to najdu tady v tabulce a kdo bude první? Jenom hodíte si D6, já vám řeknu, o čem to hustle byl a kolik jste za to dostali a vy si k tomu vymyslete nějaký dvouvětovej jako storíčko, vlastně co to bylo. Jako já klidně začnu. Takže ty jsi... Elombe 6 hozená. Elombe 6 a seš rank jaký? Jsem 5 nomád. Tak to máš 0, protože do vody na do 4 by si měl 0, takhle máš 100 EBček. A hele, couldn't fight work this week, legit or otherwise. Prostě nemohl si pořádně nic moc sehnat si nějaký kraviny za kilo. Ono to stydí, protože ono na Lombe většinu doby stejně tráví v garáži, takže jako mezi tím prostě jsem tam někde někoho odvezl a podobné věci. Tu stovku pravděpodobně skutečně vydělal na tom, že někde potřeba odzkoušet auto, tak si někoho naložil a někam ho odvez. Necháš mi tam to sedadlo? Možná jo, možná ne. Říkáš, jako, že ho čistíš týden. Během toho týdne tam nějakou dobu určitě bylo venku. Okay. Dobře. Dodál. Já si to klidně hodím. Takže netrunner. Já jsem 5. Pětkový netrunner, no hoď si. A 6 se hače? 6, no. A on 2. 2 je 300. A nabořil si nějaký větší korporátní systém, nebo si prodal nějaký data. Teda a prodal si nějaký data z toho. OK. Určitě nějaká... Někde to na stránce 100, 382 a dál. Tak to zní fajn. Jo. OK. Dobře. Tak mám tady rovnou sola, tak... May. Soluj. Počkej, soluju. Nebude nic zajímavého. 3. 300 EBček. Difficult hit or extraction, takže nějaký těžký zabití někoho nebo někoho od někud dostat. Až si měla. Hele, já si myslím, že jako když to je difficult, což pro mě asi bude hodně takový, tak v tuhle chvíli byla prostě prácička a dát si prostě na jednoho takového šamponka prostě bohatýho, na kterého měli pivku někdo jiný a v jednom nočním klubu jsem ho musela tajně prostě nožem pěkně podříznout a zmizet. Takým gonja barem. Takže tak. To je jiný svět, pardon. Ha, ha, ha. Dobře. Dobře. Rockerboy. Ale mám ti tady taky teďko na listovanýho, tak pojď mi hop. Jsi nás teda slyšel? Jo. Jo, jo. Rockerboy má největší zisky, koukám. Tak za 300 sura, ne? Tak on má koncerty, že? Teď tam kamerou vypadl úplně, Rockerboy. Tak hoď boba zatím. 5, Rockerboy vydělal 5 kilo. Ty kuuu. No, ty ve. On má největší ty zisky ze všech. Opening act for a big name group. Už to i bylo. Takže si máš asi úplně to samé, co jsi měl prvé. A tak já ti dám 4, která má úplně stejný prachy, ale aspoň je to trošku něco jiného. Got some royalties in your most recent data pool download. Takže si v podstatě dostal nějaký prachy za to, za nějaký svý, sample, co máš na síti. Cool. Dostal nějaký donate. Možná, jak jsem mixoval tu přestřelku s tou mekáče. No, třeba. Tak jsi za to dostal prachy, za to, za stažení. Debil.
zapal. Dobře, a jestli se nemýlím, tak zbývá taky. Ano, ano. Bob, tak Bobe. Hele, padla mi šestka a jsem pětkovej techý. Tak jako, jo, počkej, jo, to je to tak. Tak zajímavé je, že zatímco Rockerboy má největší, tak taky má nejmenší. Jo, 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 já jsem koukal. Taky nemá nic. Ty jsi taková socka prostě. Co jsi hodil, pětku? Šestku. Šestku, tak to je 200. A jsem pětkovej techý. To je 200 EBček. To je dobrý. A sabotage or otherwise disable something for a client, tak... Takže si prostě něco vypnul nebo sabotoval pro svého klienta. No, sabotáž je poměrně lepší jako... Ale něco jsem tam jako... Asi na nějaký zbraní pravděpodobně jsem to trošku poupravil, aby... Když to někdo použije, tak aby mu to vouklo to, místo toho. A chytrá sabotáž. Nějaký třeba raketomet nebo něco. Dobře. Jsem to se jenom weapons tech. Tak to je jedna z věcí, které jsou součástí oficiálního downtimeu, tohle přímo v oficiálních pravidlech. Další věc, která je oficiálně v pravidlech, je možnost léčit si humanitu. To nevím, jestli někdo chcete do toho jít. Jak dlouho by to Bobovi zabralo? No, zabírá to týden jeden. Mm-hmm. No, normálně to jako zabírá celou tu ten downtimeový týden, ale jak jsem říkal, já to teď natoju tak, abyste stihli toho co nejvíc v tomhle tom, ale je to drahý. Teď to buď 5 kilo nebo litra. No já mám, máme tu látku. A tu máte, to znamená, že budete platit jenom toho doka, mm-hmm. Což je polovina. Jo, takže máme ty látky 3, takže to je asi na každýho, ne. To je jeden, dva, ještě kdyby někdo chtěl třetí. Já se nechci nakládat. Já jsem psychicky... Já jako mám... Pojde. Já mám příliš práce, než abych se nakládal do něčeho až později, možná. A to tě úplně vypne, to jsi prostě v limbu, že? Jo, to tě prostě do tebe nahulí chemikálie a pouští ti to srnky v lese a podobně. Jako já svou 25 humanity a tím, že se budu ještě vylepšovat. Já bych chtěl zen, ne srnky v lese. Ve své kampani, když jako, já mám takový home rule k tomu, ale ten se netýká teďkon vás, protože vy to máte na to ty látky, ale vím home rule je, že ty můžeš jít i dělat nějakou terapii. Takže ten týden fakt jako zahodíš ten telefon, vysereš se na všechno a půjdeš fakt do zenový zahrádky třeba jako si tam hrabat. A ten týden tam prostě budeš. Jo? Finančně to je jakoby na stejno, to je stejně, ty to stojí úplně stejný prachy. Pravidlově je to úplně jako mechanicky stejný, ale dělám to i tak, že to není jenom o tom, že jdeš za tím Reaper Dokem. A klidně to může být i tady, ale vzhledem k tomu, že vy máte ukořistěný ty chemikálie, které to dělají, tak právě proto mm-hmm. jako je to teď v tuhle chvíli bezpředmětní. Ale kdyby si chtěl být ekologicky, tak jdeš radši do toho zenu, kámo. No, nějak pravidlově jde jenom ten chemický ten, ale já jsem si udělal na to právě tu. No tak jako Bob bude určitě jako... Bude to? Já si zvednu humanitu. Ok, tak ti to stojí 5 kilo, protože, protože máš ty látky a 4D6 humanity. Jo a jednu tu látku teda si očkrtnu. Jo, jo, jo. Takže mám ještě dvě. Tak 4D6 humanity, tak pojď, snad to bude dneska dobrý. Nějaký vysoký číslo, pojď. Ne, 10. Jako, mohlo to být víc. Mohlo to být podprůměrnýho. Lepší. Je to lehce podprůměrný hod, no. 4D6, hodil si 10, jo? Hmm. Jsou ty moje hody, tyve, na damage. Ty běžný, tyve. Tak co je to? To je 4D6, To je... O, dobře no, tak je to takový lehce podprůměrný. To je, jak už jsi moc nakromovaný, tak ti to nefunguje, no to máš to... Ale dobrý, ale 10 humanity je pořád dobrý, pořád je to dobrý, jakože. Dobře, tak, a léčit teda, vylečený jste, tak a teďkom teda já mám tady ještě nějaký svoje special, sakryš, kde jsem, já mám špatnou, tady. To je special downtime activity, takže léčení jste řešili, léčení životů jste, haslo jste řešili, léčení životů a léčení humanity jste řešili. Tak já mám tady výrobu, jo, to je taky věc pravidla, pokud něco vyrábíte. No, opravujem a podobný věci, no. Jasný, a pak tady mám obchod, to je
že protože normálně obchodovat a hledat může jenom fixer, ale mám tady jako možnost, že hráč může zkusit ve své oblasti, ve který má roli, zkusit najít nějaký předmět, který hledá. Řekne konkrétní předmět, stojí ho to 10% té částky jenom to hledání a hodí si svůj cool, svůj roli a dash D10. A pokud uspěje, a ty obtížnosti jsou klasická tabulka obtížností tady v pravidlech, to znamená od expensive, protože vy můžete jako úplně free do, cokoliv do expensive jako koupit si, respektive cokoliv do expensive, ale tu nižšího jednu, tak si můžete koupit běžně, zbytek už je těžký sehnat. Takže od expensive dál ta tabulka dává, takže kdybyste chtěli něco takovýhle sehnat, tak si můžete hodit na tohle sto a zaplatíte teda 10% jenom za hledání, pak tu částku, co to má. Těch 10% přijdete tak jako tak, kdybyste to nenašli. Okay. Protože prostě jste nesli, to byly náklady na zkusení najít někoho. Jo, jo. Takže to můžete. Nevím, jestli to někdo z vás chce něco schánět. A to se týká jenom těch very expensive a více věcí? Expensive a více. Expensive a více. Mhm. Hmm. A ty jsi říkal, že u toho sola ty věci tak to já nevím, co jsou teďkom expensive. Jsou taky posunuty, nebo? Takhle, berte to teďkom jako very expensive a dál, protože jsem vám říkal, že si expensive můžete vzít. Jo, jo, právě proto já už to mám tak jako napsaný. No. To v pohodě, ale pravidlově, kdybychom to brali čistě, tak je expensive je už pro vás nesehnatelný. Bez toho, bez jako nějakých speciálních obstrukcí, ale jak říkám, tam jsme se domluvili, že ty expenzive takže můžete, vlastně ty rozšíření taky na tu pušku a tak, protože tam byly i expenzive, tak to prostě jasně jako mám, protože jsem ten solo a mám k tomu víc jako kdyby ano. Ty předpoklady. Já bych normálně, kdyby to bylo v kampani, tak bych to řešil, protože tam je na to víc času, takhle na tom na streamu je to krátká hra, kdy to nemá smysl řešit takovýhle věci, protože by to bylo prostě, mám jenom vymezený prostor. Tak, pak si můžete najít nějakého profíka. Který vám za prachy bude trénovat skilly. To je tak jako možnost, kterou dávám. A nejdřív musíte najít profíka, ten stojí nějaký prachy. A pak, když ho máte, tak vás pak může trénovat a to je za 100 EBček vlastně vám dá 10 IPček. A stojí to jako tu downtimeovou aktivitu. Další, co umožňuje, je hledání zvěstí a různých rumors, což je normálně defaultní dovednost média, když máte roli, tak ty to umí defaultně. Já jsem si to tady zavedl, že něco podobného, ne tak dobrý, jako to mají média, umí i kdokoliv zkusit sehnat, ale není to, nezíská tím jakože takový hodnotný drby jako média, ale získá tím nějakou vlastně získá těm buď všeobecně známou zajímavost, anebo neveřejný drb. Víc toho nezíská. Média získají daleko víc. Takže kdybyste chtěli tohle, touhlet se městem a zjišťovat nějaký info. Jak to asi jenom ty předměty, no. A posledně mám hazardování. Hazardování znamená vyhrát prachy? No, nebo prohrát. To je ta pesimistická představa. Že po čištění sedadla se vydáš jako... Bych chtěl zhánět věci, no. Ne, já nejdu na hazard, neboj. do pačinka prostě jdeš si zahrát automaty. A tam se hází na luck gambling a jde desítkou. A když hodíš určitou hodnotu, tak už vyděláváš. Jinak, když hodíš vlastně více jak 13, tak vyděláváš něco. Gambling je skill, nebo to je prostě luck? Gambling je skill, ale luck je atribut, který k tomu přičítáš. Jeho gambling skill, jenom ten skill, ten základ, že on je normálně z IQčka, ale tady je to jako gambling, ale z laku. Takže pokud v něm nic nemáš... Tak v něm nic nemáš. Tak v něm, tak mám 5, no. Tak je to jenom luck plus... Já nejdu hrát jako... Je to fakt jako čistě hazard, jo, bez jakýchkoliv. Zní to tak. Dobrož. Tak jo, takže pokud teda nic z tohohle nechcete... Jak to předmět? Chceš zkusit hledat, jo? Jo. Dobrý. Hele, takže bude to stát 10% ceny navíc jenom za hledání. OK?
Budeš házet... Jo. Budeš házet na svůj cool. Plus roli, ve který to hledáš. Pokud jí máš, když ji nemáš, tak vůbec nemůžeš, což chápu, že bude netrenér. Jo. Plus D10. A ty chceš jakou tu? Já bych chtěl sehnat ten bodyweight suit. To je very expensive. No, nebo něco na to ten znamen... styl a možná nějaký jo. lepší kyberdek. Mhm. Dobře, normálně nechávám jenom jednu věc hledat v té downtimeové aktivitě, protože to vyžaduje jako nějakou dobu trvání, ale jsem ochotný jít na dvě, protože tady máme 10 dní. Řekni mi cenu. Tak hele, very expensive, ten suit stojí litra, jo. Že jo? To znamená, že za kilo jenom za hledání a potřebuješ hodit na test 18 a víc. 18 a víc, ok, to znamená, jo. Já jsem 5, cool mám 5, takže mám 10. Takže potřebuji hodit minimálně 8. Ne, 9, že? No, 8, 18 a víc je hod, takže jestli máš 10, tak můžeš hodit 8. Pokud to hodíš, máš to. Pokud to nehodíš, nemáš to, ale přišel si stejně o to kill. A to tetování přidává jenom wardrobe and style, a to mi nepomůže, že? Ne. Ok, tak jdem na to. Já jsem hodil 0. To je 10. To je dobře. Takže mám 20. Dobrý, to už víc nemusíš házet, protože ty na Very Expensive potřebuješ hodit akorát 18 a víc, to znamená, že za 1100, protože 100 si dal za, jako za kontakty a úplatky, aby si k tomu dostal, to jsi nehnal. Takže máš body weight suit, což je v podstatě netrunnerský full suit, který dává 11 SPčko, můžeš si do něho zapojit přímo kyberdeck a máš v něm slot na software a na hardware. Oboje, nebo jenom, hardware. To je jeden, že? Zdíle. Nebo no. Jo, ok. Ano. No skvělý. Použil jsem špatnou spojku. U lidí, co programují, je to obtížný ty spojky. Tam se to musí dávat dobře. Jdi do krámu a kup chleba. A když budou mít rohlíky, tak jich vem 10. Dobrý den, máte rohlíky? Ano, tak mi dejte 10 chlebů. Ano, ať ti jsou divní. Dobře, tak to si zapíšu. To je skvělý. Tak. A ty si teda najít ještě ten kyberdek? Chtěl bych, no. A ten kyberdek hledáš jaký? No to právě nevím, abych řekl pravdu, protože to jsem se moc pravidlo nedošetl. Hele, chceš nějakej oficiální pravidlový nebo nějaký můj přidaný? Je mi to jedno, abych řekl pravdu. A chceš, aby ten kyberdeck byl v lepší v čem? Něčím specializovaný? Hele, mně se líbilo, že by ti Black Eyes zabírali buď jeden slot, a nebo že bych měl víc slotů než 7, než mám teďkom. Jo, tak víc slotů najdeš v mým. Myslím, že nejvíc je 8 nebo 10, teď si myslím, že ty najdeš těch mých defaultních. Okay. A jsou hodně drahý teda ty, co mají 10 slotů. Jakože hodně drahý. Jo, ty byly hodně drahý. To jsou jako ty nejvíc jako profity, ty to musíš, že 5000 začínají. 5,5, no. No, ty jsou fakt jako drahý, ale já se ti tady podívám do oficiálního Midnight Upload systému a tady najdeme nějaký kyberdeky a třeba tady najdeme Kyberdeck 6 slotů, install program hardware, že safely od jackoutu nezautočí, ale tady hele, třeba mám tady SGA Technology Kerberos a ten dává, že má 6 slotů that can only install program a 5 slotů, který mají hardware, takže má vlastně, tenhle ten má vlastně 11 slotů, 6 na programy a 5 na hardwary, ale že do něj můžeš dát jenom ty Hellhoundy, tak to tě asi nezajímá. A můžu mít více těch deků? Můžeš. To je prostě deky počítač. Jasně. Pak mám tady SGI Technology Verdant Knight, který dává to, že má 9 slotů, ale můžeš do něj instalovat pouze Sword a Shield. A žádný nic jiného dalšího nemá. To je takový ubojovej. A já tady hledám něco, co dává to, víš. Co zlepší. Ty chceš na ty veď. Ale. No, já mám totiž 5 HV slotů, no.
Na ty, jo, takhle, tak pardon, na ty Black Icy jsou hardwareové vylepšení, třeba tady Airy, a ten ti umožňuje, že Raveny, Black Icy, ti zabírají jenom jeden slot. Mhm. A nebo tady mám Bushido Accelerator. A ten říká, protože že... já mám aktuálně teďkom, nebo měl bych v hardwareu 5, ale teoreticky ten oblek mi přidá 6, že? Ano. Tak potřebuji asi 6, no. To 6. 6 slotů na hardware, no. Hromady. Aby se mi tam vešlo všechno. No, teď nerozumím. No já mám vylepšení, máš... které zabírá 6 slotů. No a teď máš deck, který má kolik slotů? 7, ale já tam mám právě ten hardwareový slot, co přidává 4 sloty na programy. Takže mám jak kdyby 5 slotů na programy a mám ten memory unit. Jo a já teď nevím, co potřebuješ po mně. No aby se mi to do toho nového decku logicky vešlo. Protože některé mají třeba 3 sloty na hardware, co jsem se díval. Jo, takže ty potřebuješ nějaký, no, je to tak, tak já přemýšlím, tady máš kyberdeck. Oni mají nějaké omezení, tak to se podíváme do těch mých, no. Jestli tam něco najdem. Dokáže bych přežít se čtyřma. Tak normální ty kyberdeck, že normální kvalitní kyberdeck má 8 slotů celkem na cokoliv. Ne? Který nemá omezený. A ten stojí litra. Ale čekaj, já se ti podívám. Klasicky stojí 7, rozdělený... Teda co? Klasicky má 7 slotů, ne? Aha, 7. Ne, počkej, a to je ten základní? Základní má 5, teda levný má 5, základní 7 a... 9 má ten, ne, super. Podívám se ti. Já mám ten klasický, no, ten... No, ten sedmičkový. Hele, kyberdeck, podíváme se, oni mají 3 kvality. Tak to by mi vystačil asi jenom ten excellent. A asi ho to... No, a excellent kvalita dává 9 těch slotů. Tuším, jdu se podívat. Což vlastně dělá i ten tvůj Poseidon. Je to možný. Je trošku drahší, ale můžeš... A on má něco navíc, ne? I jo, můžeš aktivovat armor program. Což... Jo, excellent, tady čtu. Excellent, kyberdeck, excellent, v základních pravidlech, jo. Má excellent, excellent má 9 slotů. Install program a hardware, jedno jaký, nejsou jako určený. Jo. Takže jako nemusíš kupovat žádný. A excellent stojí litra. Já vím ten excellent. Jo, a je to jenom ze základních pravidel úplně, jo. Nejsou to žádný moje, ani ty. Jo. Jo, nevemu ten excellent prostě. Jo, tak ten styl litra. Tak to znamená úplně stejný hod, jako si měl. Takže 100 padne tak či tak. Jo, to je prostě cena za úplatky a 8. Za všechno. Takže no, 18. Máš to. Jo, štěstí. To přijde. Ty je dobrý. Dobře. Ještě něco někdo, tena, tady? Jo, tak já tam mám v zásadě ty výroby, protože to dá, mě to spíše o tom, že tím teoreticky možná můžu nějak jako srazit ceny těch věcí, teoreticky. No to nesrazíš, už taky máš jako sražený o co nejvíc to jde, protože jako normálně jsou jako o třídu dražší, že jo, takže když je máš za litra, tak a normálně by měly stát 5, tak už tak jsou sražený tím, že seš nomád. Jasně no. Ale ber to tak, že jsou v toho vlastně v podstatě rozkradený věci z různých kusů, že jo? Protože máš jako nomád, takže ti je rodina dodala odevšad, kde se dalo, prostě jsou to si buď někdo nekovaný, anebo ukradený přímo z nový zásilek. Tak, i tak Londo, prostě ten 10 dní opravdu vypadá, takže sem tam přijedou nějaký nomádi, kterým tam něco složej a auto postupně jde do zestavu jako je tam celý auto, do stavu je tam jenom kostra na kole, možná ani to ne. A zpátky do toho stavu, kde jako je tam zase celý auto, ale vypadá úplně jinak, pancéřovaný, nahoře je věžička, vepředu je pluh. A celý to prostě vypadá jako oh. A do toho navíc to ještě k tomu, potom co to předvádí, tak LMB, tak s úsměvem stisne nějaký tlačítko a během minuty najednou to auto zmizí. Tam je i neviditelnost, jo, sakryš, tyhle. V tom security upgradeuje, že když je tam jakoby lokální, nemůžeš se hejbat během toho, jo. Autem, ale za minutu, aktivace trvá minutu, on totiž nasnímá to v okolí a jo, pak to začne promítat ven jako
ten plášť jako, tohle, že to jako by není vidět, no. Dobře. Úplně jednoduše. Myslím, že proti 16 na to pozorování. Dobře. McKimboši, co ty? Máš něco, o něco zájem? Asi ne. OK. A Bobe, taky? Ty budeš něco vyrábět? Já tady vyrábět, nevím, jestli, asi vyrábět ne, ale spíš bych tady jako něco vylepšoval si ano. Sebe. Konkrétně, kolik mohu toho u sebe vylepšit? Oprav nám zbroje. Vydrž. O tom. Já nevím, kolik toho chvíli stihnu, jako, když jsem byl týden pryč. To záleží na tom, na náročnosti tý daný věci. Mm. Každá má nějakou dobu, jak dlouho se dělá. Mhm. Takže hodně záleží na tom, co vlastně budeš chtít dělat. Jakou věc budeš chtít upravovat. Aha. Od toho se odvíjí, jak dlouho to bude trvat. Tak já, jako když mám asi tak 3 dny, ty, já tak nevím. Ale řekni to takhle, čím větší to je a poznáš to podle toho, co u toho je, jo, jestli to je expenziv, to je obecně celý rankování. Tak podle toho to jako poznáš, tak čím vyšší to je, tím díl ti to potrvá a já už si tady hledám, aby si měl vůbec přehled, jak dlouho co trvá. Já tady tu tabulku u těch jího mám. No vidíš to, tak ti to nemusím ani říkat. Mm-hmm. Takže jo, tak. Ty zbroje, tak to se opravuje stejný čas, nebo tam je to nějak upravený? Ale prosím tě, zbroje, a zbroje jsou premium, ne? Mhm. Já nevím teď, jako má někdo. Myslím, že kolik stojí zbroje, kilo, ne? Mm-hmm. No, to jsou premium věci. Je to stejný čas, ale je to jako day. Jeden day, že jo, je u premium věcí. No. Takže, ano. No, já tak spíš asi, jak jsme na tom se zbrojema? Já jsem full. Já potřebuji doopravit body, hele. A myslím, že Izak potřebuje hodně opravit. Já mám jednu čistou... Já mám ten light armor jack na 11 nepoškozený. Klidně a si ho vemte. A máš ten bodysuit. No já si mám ten bodysuit novej, že? Takže si klidně mou zbroj vemte. I se asi vejde, no já jsem trošku jiný velikosti, kamaráde. Se přizpůsobí. Povolíš. To ti upraví taky. Koukni se na něj a na mě. Na něj a na mě, to je prostě... Ale spíš to stovku, takže jako... Já vím, ale jako... Ale pojď se na něj! A na mě. Do mýho bodysuitu on by se vešel dvakrát, to je už prostě... To zašije, že jo? Možná bude lepší, když ten můj brák opraví a... Pravda, ten Izák je hodně na kaši, no to je pravda, že tam už to možná nemá smysl opravovat. To by nějakou chvilku bylo, no, a nějaký peníze, no. Takže jako můžeme to. Ale jestliže opravuješ, mm-hmm. tak je to jednoduchý, házíš na, musíš hodit 18 a víc. Mm-hmm. A bude tě to stát poměr toho, kolik SPček opravuješ. Jo, takže já budu to opravovat jenom u bráchy, jestli to chápu správně. Jo, jestli Izák vezme tu nepoškozenou pokataně, tak... Já vem to po mně, já už pro to využití nemám. Dobrá. Okay. Tak kolik to je u toho, kolik to bude SPček teda? Mně tam myslím chybí moment, mně chybí 3, jo, 3. Tak to je 27 EBček. 27 EBček, OK. Hodím to. Mhm, mám to vzít ze svýho? Já to zaplatím. Pokud máš materiál, můžeš ho na to použít. Mám tady 150 jako... Aha, tak jestli máš materiál, tak tím pádem to nebudu... Ten na to můžeš použít, ten ber, jakože ho můžeš používat na to. Jo, tak to použiju, to je... Abstraktně na cokoliv, pokud neřeknu speciálně, že potřebuješ oko chiméry nebo něco takového. Jo, já pak budu ještě... A rozebírání... Ne, srdce chiméry vlastně, pardon. A rozebírání je potom taky stejný čas jako jiný věci, nebo to je normálně rychlejší? Rozebírání je rychlejší. Jo, ok, tak já pak budu rozebírat ještě. Tak jo, hele, jdu si hodit teda na 18 a opravím mu to. Ty počítáváš do toho svého toho, jo? Jo, tech plus
ten repair. No. Specialitu plus, no. AD desítka, to znamená... Rank, no. Jasný. Jo. Takže tam máme, se na to podíváme. Tak, pětku, ne, čtyřku mám v upgrade expertise. To je, počkej, to bude co? To je ten upgrade expertise. Jo, to je upgrade, no. Jo, takže tam mám čtyři. Těch osm, takže 12. A je to weapons tech? Ano. Nebo, jo, ok, tak to mám další. Tak. A to by mělo být ono. Jsem to spočítal správně. 14 plus 4, takže 18. Dobře. To mám správně. Až to. 25. Dobrý. Opravený. Tyve, to bys opravil i tady ty very expensive věc, ty jo. Jo, jo, nebo vyrobil, nebo... Jo, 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 OK. A jestli chceš, můžu mu to ještě vylepšit, o, že mu přidám o SPčko navíc. Ale bude mu to, dávám mu to už penaltu, nebo ne? Ne, nedává. Že by měl 12. To vylepšíš takhle. Bránit si tomu nebudu, rozhodně. Já pak už jiný upgrade na to nemůžu použít na tu zbroj, ale myslím si, že tohle je za mě nejlepší věc, co tam můžu udělat na tu zbroj. To super. Těžký opravuju, že mu rovnou vylepším na 12 SP navíc, jak to tady můžu udělat. Ano. Tak jo, to tak, že to mě bude stát kilo asi. Jo, jo. Jo, tak to zaplatím. Platíš prostě tý původní tý, no, takže zase kilo. Jo, to zaplatím ze součástek. A jdeme si znova hodit. A... 28. Dobrý. Dobře. Takže ta zbroj teď je, má USPčko navíc. Isaacu, ty jsi něco chtěl? No, já bych teď chtěl vzít tu dávku toho Humanity Booster. Tu zbylou. Jo, jasně. Protože si půjdeš nahumanitovat. Mám ještě dvě tam zbyly, ne? Jo, dvě mám. Tři máme, no, dohromady. Dvě, já jsem jednu použil. No ano, ale jednu si použil. No, tak já ti teda jednu dám záku, Dobře. Tak 5 kilo a 4D6 ti to dá Humanity. A ty si teda strávíš v podstatě u Medtekat. Co z času? Počkej, kolik? 5 kilo? Ty máš. Klidně ti půjčím, jestli chceš. Jsi to teďko vydělal, ne? No, já jsem si předělal ještě nějaký kybáč. Tak. Jo, takže umeteka. Kdo mě tohle, tady máš prachy, teď tady mám ještě tohle a vylečme se závislosti a vylečme z toho. A během toho mi nainstaluj ruku, jo? Přesně. Ten přišel k anestézii, tak tady ten z toho jste znovu a teďko to chci tuhle věc. A za 10 dní vylezu o to tač. Dobře. Bobo, o 10 dní později. To SMGčko pak ještě. Jo, hele, mám tady SMGčko vysoké kvality. Mm-hmm. A to bych teda chtěl dát tomu Katanovi. Dobře. Čím se to liší? Ne, to jsem vzal někomu a to je, hele. Myslím, že k tomu byly dva zásobníky. Vysoká kvalita znamená, jakmile to je vysoká plus kvalita jedna. Čehokoliv, ať už je to zbraň, meč, střelná zbraň, tak ti to dává automaticky plus jedna do střelby, jako do skillu jo. Na použití. Takže k hodu mám plus jedna. Ano. Jo. Ok, tak to beru. Jo, plus, tam... plus to dává možnost o jedna větší upgrade, že jde na to dát, jo, že... Jo? Jo. No, jakože ne o jedna větší, ale o jeden víc upgradeů. Mm-hmm. Tak. Takže dva. No, tak. Cool. Tak já ti to ukradu. Ale dám ti to a k tomu se myslím, že tady mám napsaný dva zásobníky. Bude normálně zbraně upgradeovat jednou, tak tohle jde dvakrát, no. A exotická jde třikrát. Okej, okay. Kolik tam, dva zásobníky, takže 20 nábojů, jo? Normální a jeden průrazný tady mám napsáno. Oh my god, počkej. Já jsem se napsal správně u toho. Takže 10 průrazných nábojů? To je ten týpek, ten dobrý. Počkej, ale jako SMEčko má zásobník 30, ne? No jak který, ale... asi to mě nemělo to zásobník, nemělo to vystřílený ten zásobník. Já jsem tam bylo 10 nábojů, tak to budu brát jako 10 nábojů. No, on byl vystřílený, protože minimálně jednu dávku ten týpek stíhl vysypat do mě. Taky si myslím, no, proto těch tam jenom 10. Tak já si klidně napíšu 10 normálních a 10 to.
Jednou dávkou myslím minul někoho z vás a jednu věc sypal do mě. Ok, tak asi já to udělám. Jo, tak to dává smysl, že jenom 10 nábojů. To si vím, to já nepotřebuju tohleto. Jo, já si ty klasicky nebudu počítat, já si jenom přidám peníze za to, co jsem si koupil. Protože tak, bych jí měl moc. Tak, já budu pak rozkládat věci tady, co mám. To asi nikdo nebude chtít. Jo. Tak to no tady hořící meč a bolt gunu. Ale na to si házet nemusíš, na to dismantování. Yes. Jo. Já tady mám asi jako, jinak tady mám asi jako pět věcí, co rozeberu, ale jestli někdo nechce jako, a to jsou asi ty nekvalitní ty věci, low quality, no právě, bohužel. Tak za ně asi ani moc nezískáš, hele. Jsou ty low protože quality, na rozebrání získáš jako o úroveň míň materiálu a... Jo, to je stejně jako já aspoň nějaký materiál budu mít. Na opravdu zbrojí se to hodí. No dobře, no, ale tak to získáš třeba jako 10. Ale dobře, chápu, že to se hodí. Prostě to prohoď drtičko a... Že získáš 10 z jednoho, víš, jako když to bylo třeba kostly, tak ty získáš za číp. Jo, no a tady mám nebo za brokovnici, ocelovačku, hozící meč, útočnou pušku a bolt gunu. Jo. Jasný, akorát ten hořící meč ten není low quality. Mhm. Ten, jestli někdo chce... Ten měl taky ten dohlednou. Tam jako, ten, chce, ale ten hořící meč je expensive věc, takže když ji rozebereš, tak za to získáš kilo. Ale to je nějaký tohle, to je na... Meleň. To je meleň, no. To já jsem koukal, já mám na to 6. Takže mě to je k ničemu. A co to je jako klasifikace? Melej zbraň, jo, jako co to je za zbraň? Normálně to je very heavy. Teda heavy, když to zapálíš, je to very heavy, ale ještě to způsobuje oheň. No, já mám právě jenom browning, takže to není pro mě. Já s tebou, jestli to nechce právě jako May, jestli jako je to používá, právě to jako jestli je to jako, že kvalita je OK. Normální kvalita, no. No, tak já bych si to klidně vzala. Jo. OK. Tak to si hořící meč se to je to. Tak jo. Takže hořící. Kolik dává? No. Je to za když to nehoří, tak je to heavy. Respektive, tak je to medium, to znamená 3D6. Takže 3D6 a pak je to... A dva útoky a když to zapálíš, tak to dává 4D6, aha. Je to very heavy melee zbraň a dává to ještě k tomu zapálení. OK. Můžeš si ho pojmenovat ohnivák. Mhm. Já mám hořící meč. Jo, a jinak ty ostatní věci jako brokovnice, odstřelovačka, útočná puška, volgana jsou ty horší kvality. Jo, z toho získáš 10 každý. OK, takže to mám 40. Já to... Klidně rozeber to moje SMGčko i. Já si to vezmu, protože to vezmu nic. A to byl normál z kvality, ne? Jo, určitě tak. Nějaká normální. No, tak si to taky, jo počkej, ale SMGčko, jo, tak si to získáš taky 10, bohužel, no. No, pade si to dostaneš, tak. Právně. Okay. Dobře. A, Isaacu, co jsi do sebe nechal za zaimplementovat? Čuně. Pravou ruku. Pop-up ranget, neurálevý ring, tubderm. A to je asi... To jsi tam přinesl z zlaté stránky, ne? Biomonitor. Katalog. Ale ten přišel a řekl, tohle to všechno mi do mě nastrkli. Ne, jenom přesně ten papírek, tohle to mi nedávejte, zbytek chci. Ve jednodušší vypsat, co nechci. Ale když když do tebe dá ten biomonitor, tak okamžitě jako ti i řekne, že seš nafetovaný nějakýma úplně brutálníma látkama. A jedama. Takže by doporučila opravdu doporučila tě prostě z toho vysekat. Právě. Poslechnu jí. Takže hele, Isaac se fakt neobjevil nějakou dobu, protože to jste viděli, když jako duch odešel, když tam blouzdil, bylo mu blbě, odešel a řekl, že bude u Riprdoka a až se vrátí, tak bude zírat. Tak ani ho nepoznáme. Ale my víme, že odešel, ne vlastně reálně. Jo, ale nevíme, jestli to bude. Fakt se vrátí on jako. Hlavně nevíme, jestli se vrátí. Já když tak upgrade si budu dělat, teď příštím doutajmu. Kolik ti narostlo humanity? 3D6.
Že počkej. Podle mě kapitánu, počkej 10 euro. Kolik seš euro? 10. Jenom 10? No abych měl 500. Dobře. 5. Tak máš to mít. Osláno. Tady máš QR kód. Dobře, 14 humanity, to je pěkný. Ty je lepší jak já. Mm-hmm. No, a to dává smysl. Tak, počkej, to je z... Tak to není tak těžké mít lepšího než Lumerion, že? Z 26 40. Ty ve. Mm. Jseš na tom líp jak já. A za 5 sekund. Ne, to no. Jsem pochopil, tak on už nechce nahátat, to jako ty o mínusy právě, víš? Jo, to už má no takhle. No jasně, mě tam padlo docela dost, já jsem... Mm-hmm. Ještě před Neurálem jsem měl asi 26. Dobře. Hele, mm-hmm. Tak tím ukončím downtime. Já dotaz. Jo. Já jsem chtěla ten targeting scope do oka, takže ten cyber... Jo, pro jasně. Mě cyber eye, takže to si mám jenom hodit a odečíst. Vlastně ano, proto počkej, targeting scope do oka. A oko máš umělý? Nemám, taky budu dělat. Budeš muset vyměnit oko a... Já měl jedno v kapse. Hele, oko je 2D6 humanity a je to za kilo. Jo. A na klinice, což je klidně u anestezie. Mm-hmm. A targeting scope je tež na klinice u ní a to je za 5 kilo teda. Jo, takže 600 dohromady. Takže nejdřív 2D6, to je 8 dolů. Druhé je taky 2D6? Ne, druhé je 1D6. Takže 9 dolů humanity, jestli to chápu dobře, a to já nemusím řešit, takže. Teď jsou na 33. Šádherný. Takže máš 3 empatie, no. Takže mám targeting scope, takže mám plus 1 ke všem hodům jako na míření. Nebo i na mílí. Jsou to, není to na míli, je to na střelbu, je to na a je to, když je to aim shot. Jo. Když je to, jo, a pozor, ještě můžeš od této chvíle používat smart munici. Já vím, ona je drahá. Je, ale můžeš ji používat. Já vím, já na ní mířím. Já na ní mířím, ale je drahá. Teď už můžeš mířit, no. Jo. A poslední věc, můžu si okopit ty běžné věci, jako náboje a granát? A pokud je to do, pokud je to v základní... No to, já tady mám normální náboj a jeden porozný granát si chci dokoupit. Tak ano, dobře, no. Tak já tímhle ukončím downtime. Jenom doplním, že tak aby jako diváci viděli teda tohle, potom co byly teda dokončeny ty abily na tom voze, tak kromě toho, že jsme znevítelněli, tak jeden den, to jako asi se přišli podívat, všichni dovezli normálně takovou jako velkou krabici, na který je teda napsáno pravděpodobně Rheinmetall korporát a z toho teda jako Elombe vytáhne takovou velice futuristicky vypadající velikou jako velikou pušku, kterou nahodí na ten závěs a ano, je to Railgun, který teďka už je od této chvíle napevno namontovaný na tom autě. Německé kvality. Přesně tak. Pravá evropská německá kvalita Railgunů. Já jsem ti když tak vyčistil komplet celé auto. Teď už nemá přední tu nesedačku nebo kam se to dozadu jsem. No, já jsem to tak jako pod sebe na přední. Ten myslím ten Railgun kam. Ono to auto teďka trošku jako nakynulo celkem v tom objemu, protože tam přibyly ještě ty pancéřové pláty a všechno. Takže ta věžička v podstatě je dělaná způsobem, že je vlastně trošku ještě zvýšená střecha a sklápí se částečně dozadu, takže jako je to takové jako možnost tam vlíct v podstatě ze zadní sedadla, možná jako zepředu částečně s troškou akrobacie. Tam jako tohle. Do prdele, s čím to jezdíš po městě? No, vypadá to docela... Některým zónám vyhybal. Takovým asi, hodně, jako... hodně korporátním. Jako v korporátní zónách se to asi nebudou koukat úplně ideálně, ale... Jako, teďka jako s tím, co na tom všechno navěšení, tak to auto opravdu asi vypadá docela nebezpečně, no. Good, dobře, tak jo. Takže tím skončíme náš downtime.
A rovnou jdeme na to, protože Isaacu, ty když jsi dokončil celou svoji proceduru u Anastázie, včetně teda svého hustého zbavení se závislosti a odjedování všeho, máš, když seš na to napíchli, tak máš fakt jako nechutný, hnusný sny, který jsou dost blivaj, dost hnus, ale jeden sen se ti teda neustále opakuje, až se z toho snu stává vzpomínka. Tím, že myšleno, že ten sen se opravdu ukázal, že je to vzpomínka, kterou máš. A to je několik vlastně v tuhle chvíli týdnu zpátky, když si když byla bouře a jel si od Marleyho, tak si odjížděl od Marleyho sám, odjížděl si s tím čipem a zastavila tě, jak ji říkáš, vrtulka. Akorát, že něco si s ní chtěl probrat, ale ty víš, že ty už víš, jak se jmenuje, a nemenuje se vrtulka. Jmenuje se Simon Snow Smart Fox. Je to někdo, s kým se opravdu nemáš rád a kdo ti přísahal smrt. A nastoupil ti do auta a chvilku jste se jako v tom autě hádali, protože jsi se s ní chtěl domluvit na tom, aby ona odvolala tu nenávist k tobě a jeli jste a přepadli vás klauni, Bozo. Došlo k boji? Ty jsi byl zraněn a vypadá to, že celý to vypadalo tak, že oni vás přepadli, nabourali, vy jste nabourali tam do té popelnice, že jo. Oni přišli, otevřeli dveře, chvilku se tam jako přestřelovalo, ty mezi nima, ona ani ne. A když oni otevřeli dveře a vzdali tě, tak ten jeden Bozo se na ní podíval a ona mu řekla: dobře, teď ho odveďte dolů. A on jenom držel bukrávo. No počka, takovou dlouhou dobu jsme neměli. A on jí praštil a evidentně ztratila vědomí přímo v tom autě. A tebe odnesli dolů. Ticho. Takže ona narafičila na tebe past z Bozo. Protože je to ženská drobná fixerka, která tady ve městě je, která ti přísáhla smrt a která chce udělat cokoliv, aby tě zabila. A ty jsi v podstatě moc jsi nepamatoval. A to primárně kvůli těm drogám, co do tebe naházeli oni, ty Bozo, a pak ona dál si tě držela pod drogama a pomalu do tebe pumpovala jed, který tě zabíjel, což ti řekla Anastázia, když to z tebe dostala. Takže s tímhle tím vědomím a s těma neznalostma si okamžitě pelášil zpátky do hideoutu. A teď jsi tam právě dorazil. Já mezi tím svačím rýži. Neviděli jste vrtulku? A čau, dobrou chuť. O ne, kdo se to ukázal? Ta tam není, samozřejmě. Pojď sem, můj chromovaný bratře. Vypadáš trochu jinak. Taky nové. Čajný. Nové, no a kouká, jaká je taky nová ruka? Ty už máš obě ruce, že? Nemám, já jsem si nemám tolik humanity. Já myslel Izáka. Jo, Izák má obě už? Ano. Má tří v obě ruce jak já. Nechal jsem si uříznout ruku, abych měl novou ruku. Ty jdete frajer. Jste čuňata, oba dva, ale Izák větší. Ale vypadá že mu to trošku psychicky prospělo, protože už vypadá líp. Ale podívej, už má taky díru. Ukážu mu neurální. Skvělý. Elon, mi byl zase rád, že co děláte mi hovada? Ukazuje mi díru. Výborný, paráda.
ale na hlavě je. O to je to horší. To nevíš, nemá vyvedený Neuralink já. Vidět to nechci. Já ho mám jak normální člověk tady a vytáhne ten kabel z té ruky jakohle. Nechápu to vás vyhovena, proč to strkáte do palice, ty vole. Já to mám taky v ruce. Nevím, co máš za problém. Tak si podajte kabely, jo? Přesně, ty vole. Do tohohle bych nešel, ty do těch věcí. Můžeme si porovnat, kdo má další kabel, výborně. No. Ale vypadá to, že ti to prospělo od nějaký ty, nějaká ta kůra léčivá. No, zjistili jsme eutanází, že to bylo trošku víc pevně, než se původně stál. Co? Anastází. Jo. Anestezí. Eutanázie by jim nejspíš úplně nepotěšila. A tebe taky ne. Ale tak záleží, koho asi zrovna léčí. Jako možná, kdyby potom za ní přišel nějaký bozost, zlobil bych se, kdyby to skončil eutanází. Já bych to úplně léčbu nenazýval. No léčbou společnosti, řekněme. Ano. No. No co, a jako lepší, nebo? Dobrý, dobrý. Neviděli jste vrtulku tady ten týden někdy? Víte co, já to moc nepobyl. No, ta odešla v podstatě ten stejný den, asi hodinu potom, co odešel Izák. No. Asi byla s tebou, ne? Ne. No, potom jsme se rozloučili a jsem myslel, jestli tu náhodou nebylo, nebylo. Co byl většinou v garáži, tak jako úplně nevím. Tam nebyla. Ne. Ani nemi pomáhala mi uklízet auto. Uklidil jsem Elamovi auto. Ne, to by se předtím nechal. Ne, on mě nenechal, on mě to nutil udělat, to je rozdíl. Právě. Ale když to tebe i tvojí krev, tak je to naprosto v pohodě. No, a co jsi to udělal? Jaký zamlkli. Je takový, ještě no, trošku vyndanej. To možná bude procedury. A co teda v plánu nějakej? Zaběháme si, nebo? No, máme tady ještě full ten arasatský mobil. Jo, vlastně, ty máš jednu tu jednu otázku v databázi, nemůžeš zjistit. Je to tak? Jo. Je otázka, jestli by se nám nepodařilo nějakým způsobem udělat náš vlastní gran na toho zbrda. Prostě ho odchytit sami. Jako toho Bakera? Aha. Trošku jsem nad tím uvažoval během práce a říkám si, podívej se, kdo nás tady může teďka nic podělat? Kdo je zdrojem našich problémů? Všichni. Prostě tohle ten Parkhand. Ten Baker nás do toho celého namočil, ten se nás pokusil oddělat a teď nejspíš něco kuje pro tím Militechu a kdo ví, jakou prasárnu tam může udělat. Přímě s tím, co se mu stalo, co se tam tady povídal, nadělil bych se, kdyby tam něco odpálil nebo nějakou podobnou píčovinu. A říkám si, že ho dostat do práce, vy sami, tak ho můžeme klidně třeba i střet za těžký prachy zpátky Arasace nebo ho případně střet Militechu, komu kdo nabídne víc. Nebo ho prostě sami nechat zmizet. Podle našich potřeb. To, že se budou tady korporace mladit mezi sebou, je mi jako vcelku jedno, ale pokud bychom ho získali na nějaké možnosti vyjednávání o prach, tak by to bylo hodně fajn. Podle toho, co by pro nás bylo nejlepší, že jo? Samozřejmě může být pro nás nejlepší, když prostě zmizí a už ho nikdo nenajde. Jo. Ale prostě nám něco dluží a upřímně já nevím, ten hit, co jsme udělali posledně, byl dost horký, ale zároveň s tím myslím, že jsme zvládli docela dost klidu až na toho Parkhanda, co to nás začal třít naposled na tom konci, což teda nevím, čím no, mým o tom přemýšlím, tím mým to sedí, jo, protože ten chlap byl prostě nájemný zabiják a proč do hajzlu hlídal něčí k eskortu, ale nevím, asi prostě nějaká náhoda, ale jinak ta jejich eskorta, jasně, byl to jenom blbý Tiger Claws, ale třeba bychom dokázali něco podobného vyřešit s ním. Dobře, tak jaký je plán?
Jakože... Plán zatím není. Jakože, hele, na Bakera se ptát v té síti je zbytečné, protože dle mého oni sami o něm nic neví. No, to si myslím, že neví, no. On jim zmizel. Pro toho to hledaj. Nebo se můžeme zeptat, jestli třeba o nás nevědí, jestli nás nehledají, nebo něco. Tož by nás podle mě našli, buď tohle, anebo, a to by zase na druhou stranu mohlo to líp navíst k nám. A nebo pokud tady mají v Night City nějaký obchodní kontakty, tak jestli nějaký z nich neměl velký nákupy něčeho divného, výbušnin, něčeho, co by mohlo prostě posloužit proti tomu techu, nebo nějakým způsobem, co by mohlo zajímat toho chlápka, chápeš? Jasně. Klidně. Ale nevyznám se těch, věcech, jako jsou tyhle ty databáze a podobné věci, takže prostě vařím z vody a jako... Hele, zeptej se, co chceš vědět, já to tam pošlu, já to tam naťukám v japonských znakách a uvidíme, co to vrátí. Je to taková mystická koule, na něco se zeptáme, jako samozřejmě musí tam mít nějakou jako relaci s Arasakou, nebo věci, které řeší, a pak nám to něco vrátí. Možná. Možná ne. Co je bez toho, myslíš, že by to nám to dokázalo dohodit nějaký relativně neutrální kontakty, se kterými oni byli v komunikaci a se kterými bychom se mohli mít třeba nějak domluvit, nebo se od nich něco vyzvědět sami? Prostředník? Nějaký? To by šlo? Třeba no, nějaký... Místní kontakt? Mhm. Okay. Něco prostě, co bychom se prokopali dál, protože někdo musel být vidět víc. Ty samozřejmě, ty parchanti z toho... shit. No prostě ty na chromovaní idioti z... Já jim nemůžu teďka přijít na jméno do prdele. Maelstromu asi. Víte, jako myslím. Maelstromu, samozřejmě. Jo. Tak s těma samozřejmě spolupracovali, ale ty skončili taky jako nasekaný maso. Na druhou stranu třeba i oni s někým spolupracovali, se který by si byl ochotný promluvit a spolupracovat s náma na tom, aby toho Aparchanda taky vyndali, protože posrali jak je, tak nás. OK. Mm. Tak já tam klidně tohle pošlu, jenom to neudělám odsud, ale někde v nějakém parku, kde je hodně lidí. Ale jestli chceš, tak tě klidně někam zavezu a pak o tom rychle vypadneme. OK, to by šlo. Chceš pohlídat? Já si nemyslím, že v tu chvíli by měl hrozit nějaké nebezpečí, ale klidně můžeme jít všichni autem, já to prostě nacvakám a uvidíme, co se stane. Ne, já jenom jako pro jistotu, jestli chceš osobní ochranku. Je, může být. A jak to udělám, tak pak vypnu ten mobil a pak si ho pobejte, jestli co chceš. Klidně pojďme všichni, když toho nevypadne žádná zajímavá informace o nějakým zajímavým kontaktu, který by se s náma rád potkal, tak můžeme aspoň zajít někam za město a vyzkoušet. Hele, když to bude stát za to ta informace a budeme mít čas, tak je necháme střelit z tebe, z té, co mám na střeše. Tak teď... Chtěl jsi to vyzkoušet? Teda ty náboje do toho jsou nepříjemně drahý, ale to už je zase jiná. Tak chceš jít na venkov, jo? Začneme někde tady ve městě, ať nás tam nikdo netrekuje a podle toho, co vypadne z té tvý mašinky, tak potom se rozhodneme dál. Okay. Tak jedem do centra někam. A jaký bude teda ta otázka vaše? Jestli tady mají nějaký neutrální kontakt prostředníka, něco takového. Pochopil jsem to správně. Přes... Kdo? Arasaka. Jako Arasaka, jako nějaký zdroje, asety, lidský zdroje prostě. Jo. K tomu. Dobře. Koho třeba můžeme vyhledat a... Jo, dobře. OK, tak jo, takže a kam jdete? Někam do centra, máte nějaký tip? Nějaký rozumný centrum, kde zároveň nebudeme jak pěst na voko a zároveň tam je docela jako přiměření lidí, tak jako... Jo. Mm-hmm. A pak to hned vypínám. Dobře, tak jo. Tak pošleš to, jo? Mm-hmm. A cvakám to tam. Tak vydrž, já ti tady něco pošlu. Já teda nevím, ale podle mě mrkev v tom bodysuitu bude jak pěst na voku všude. Já mám oblečení na tom, ale já to nedochodím, ne. Já nejsem jak ti exhibicionisti, co v tom obleku chodí na zi, jako. A to mám pod tím.
Já vím, že se s tím dá normálně i chodit, ale není to můj styl. Nebo dá, no, můžeš chodit i nahej po městě. No jasně, ale... A ještě když máš hlavně to vylepšení jedno. Vidíš tam ode mě tu? Vidíš tam ode mě Merkev handout? Jo. Dobrý. OK. Tak já to jdu přečíst. Tak si něco vymysli, jo? Mhm. Dostal jsi to v japonštině? Logicky je to japonský systém, ty vole. Hele, je tam úplné hovno, hoši. Evidentně všechny kontakty mají prostě redaktované. Prostě evidentně to nemají vůbec systému, aby se o tom nikdo nedozvěděl. Co zmrdí, no, no to se dá dělat. No. Kdo by to čekal, ale jako, jo, jasně. Tak, vzhledem k tomu, že to jsou tajně, tak asi nechcou prozradit své kontakty. Bezpečnost, no. Ok, myslíte, že by někdo z těch fixerů, který známe, dokázal nám v tomhle tom být na ruku, nebo možná nějaký, neznáte jeden nějakýho fixera, který by nás dokázal dostat do kontaktu s těma stormákama? To je sice o trošku jak svině, ale... Tak můžeme skutečně, jestli čtyřlístek nemá nějaký kontakty. To by šlo. Myslíš, že zrovna on bude mít, ale to snadnou stranou. S tím, co všechno si nechá do sebe narvat občas, tak... Mohl by znát, no. Jako já to možná bude znát. Znáš. To je tak, no. Tak zavoláš mu? Jasný. Listko je. No, jasný. Tu, kolik je, může být, no, dobře, dobře, dobře. Tak ale chvilku to trvá, on má hlavě. Jsme to dělali přes dana, tu zprávu jste nám. Jo, on má telefon v hlavě, takže to musí zvednout on nebo nikdo. Čili to zvedne někdo jiný, ale on, to je blbost. Tak chvilku to trvá. Slyším. Nazdar, ty leprikon, tady Highlander. Šeptej. Mě, když mluvíš, tak se mi rozvibrovává lebka a tím já slyším, co říkáš. A když budeš mluvit nahlas, vibruje mi hodně a mám v sobě dost chlastu natolik, aby mě fakt bolelo jakýkoliv vibrování. Takže potichoučku pěkně šeptej. To je lepší. Jasný. Prosím tě, potřebujeme bychom provětrat nějaký tvoje kontakty. Elombe, prosím tě, na který ten si říkal, že to, se to mám zeptat. No, někoho od Maelstormu, no. Nevíš o někoho, kdo by měl nějaký vazby na Maelstorm? Maelstorm? No jasně. To jsou psychouši. No to vím, ale tak jako... Víš co, ty máš prsty úplně všude, znáš každýho, tak jako potřebuje nějaký jako... A to tak jako znám, ale Maelstorm jsou fakt jako psychouši. A co ohledně čeho? No, potřebujeme se tam nějak dostat do jejich povědomí, jako, ne teda povědomí, do jejich... Potřebuje s nima trošku jednat a takový věc. No, přemýšlím. Jo, jasně, ale jako potřebuješ někoho, kdo... Nevím, kdo má někoho vyřídit, nebo někoho, kdo má něco, jo, chápeš, rozumíš? No, spíš jako styky potřebujeme jako nějaký dobrý, lepší. Oh. Maelstorm jsou všichni pěkní pěkní magoři. Dobře, hele, já znám jednoho buchtu, se kterou se dá docela dobře mluvit z Maelstormu. Asi jediná buchta, se kterou se dá dobře mluvit. OK, tak by pošlo nějaký iniciály. Ale. Jmenuje se Flancer. Mhm. Je to netranerka od Maelstormu. A... Taková prostě od rády holka, jako co ti o ní mám říct, no, kontakt ti posílám a bacha na ní, no.
Dobrá. Díky. Moc máš to u mě, hele, tak zase až potom někdy budeš potřebovat nějaký vystoupení, tak už na koho se obrátit. Hele, ale možná bys pro mě něco udělat mohl. No, povídej. Potřeboval bych něco vyzvednout, jeden balík. Ale tentokrát to není nic z toho, nic horkýho. OK, tak mi pošli nějaký souradnice a to a jako mi to vyzvednem. Mm-hmm. Hele, asi do 2 hodin ti dám vědět, kde to bude. Neboj se, není to nic horkýho, nikdo potom nejde. Není to nic nebezpečného. Takže úplně v pohodě. Jediný problém, který tam je, úplně droboučkej, je ten, že na tom místě, kde ten balík bude, tak se nemůžu ukázat já. Protože tam bude pár lidí, kterým dlužím, takže... Takže já potřebuji prostě jenom, hele, čistý fetch quest, jako vezvedneš balík, doručíš, nikdo po něm nepůjde, jenom prostě zásilkou na FedEx. Já jsem přemýšlel, koho tam pošlu, a když si zavolal a chtěl po mně službičku, tak okamžitě mi vrátíš tady tím. Jasný. Good. Jo. Dobrý, super, dám ti vědět do 2 hodinek. Jinak kontakt ti posílám. Jo, dík. Tak mám kontakt. No, skvělý. Netrenérka Flancero je od Maelstormu, ale protože to je něco za něco, tak máme si hrát na poštu. Já mu nevěřím. To je hezký. Minule no, říkal... ten poslední job by byl trošku víc horký, než měl být, no ale... Ale... Máme taky bude horký dost. Jo, ale... Že my všichni si myslíme, že i ten assassin, který šel po tady někom, tak si myslíme, že byl součástí, že jo, což nebyl. Nebo ale bez to minimálně myslí. Potřebujeme zásilku, no jo. Dobře, a budeme vyzvedávat rekev, nebo co budeme zase vyzvedávat? Ne, nějaký balíček jenom a on se tam nesmí ukázat jako vyloženě on. Tak... Dobře, a nějaký problém? Nějaký jakože, nebo to je fakt jenom jakože... Vyzvedneme jak jídlo z okýnka. Takhle to popsal, nemyslím si, že to bude úplně tak snadný, jak jako říkal, ale zase si nemyslím, že by to mělo být úplně jak minule. Takže nájemní nomádi na nás nepůjdou, jo? Si myslím, že ne. Ale v pohodě. Pojedeme někam teďka mimo. Zkusíme teda, jestli tady katana při výstřelu zlikviduje sebe, nějakou skálu nebo půlku Night City. Ten jak jsem zjistil hovno informace, byl tam nic prostě. No to nevadí, stejně máme čas teďka. A po co s tím můžeme zavolat tý ženský, no? No? Fair? Mě by jí zavolal katana, ne? To je jako netrenér, taky si dají nebo nějaký... Nebo jí prostě můžu vytočit tady na terminálu v autě, že jo? Tak je vyvolej v hlouta. Já s ním mluvit nechci. Okej. Okay. Je to psycho už, ty vole, co si s ním budu o tom vyprávět? Hele, není to nějaká ta trenérka, kterou jste tam viděli v tom skladišti náhodou? Ta byla Bozo, ne? Nebo si myslíš, že to předtím? No, jo, tak byla Bozo, ta hlavně byla Bozo a ta hlavně někam zdrhla jako. Byla klaunice, no. Jakože by se deportovala sama do jiného klanu, jo? To je, ne. Jako šílená byla na to dost, to jo. Já si myslím, že Maelstromové by jí spíš použil na součást, než aby si ji nevzali mezi sebe. Hmm. Ne, to mají podobný. Něco to nějak tam maže malinko ještě v to skladišti. Něco už je jasný, ale... No byl jsi pořádně najetej teda kamaráde, no. Ty to tam o tebe naprali neuvěřitelným způsobem. Hmm. A teda ta tvoje kámoška vrtulka potom mi následně čtyřiš teď to teda dobře přiživili, teda bych byl přímnej. A kde máš? Dobrý kamarády velmi. Koňa, kde máš tu vrtulku? Celou dobu s náma cestuje s tebou a najednou prostě zmizne. No, aspoň se nemusíte mačkat vzadu, ty vole. Jo. Já si nesmím. Tak víš co, asi už jí zase došly prachy, víš co, tak jako... To musí něco předělat, třeba potom zase přijde, uvidíme. Ale však byla úplně k hovnu, reálně. Fakt jako, Izaku, jenom se nás prostě vysávala energii, hlavně z země. Však... Ne, prostě. Ale víš co, to,
To je jako... Musíš být odolný vůči tady těm jako typům, jako... Ale mě bylo úplně jedno. Já jsem dokázal uspokovat tím, že jsem jí dával, ale trošku něco jiného, ale jako... Děkuju, ale co přinesla pro tuhle skupinu? Nic prostě. Přinesla koks, který sama konzumovala s tepou. A když jsme jí požádali o něco, tak ne prostě, že ona to dělat nebude. No, to je to udělali pro nás třeba tvoje boty, který nosíš. Co prosím? Wow. To je dobrý srovnání, hele. Jen tak pokračuju. No, jako já jsem se s vrtulkou aspoň užil několikrát na posteli a v bunkru Arasaki a podobně, ale jako s nima byl tam a bylo vážně houbno. Ale kdyby si chtěl... Ale skutečně jak řídit a jedeme skutečně tom tím provozem, tak si skutečně takhle zakryje ty oči a takhle jako má ten face pro nějakou dobu. Ale jak on je napíchnej kabelem, tak to úplně nevadí, ale jako tak to je naprosto přesný. Hele, Izaku, jestli chceš, já ti ty boty klidně půjčím. Ale potom s Elobem zajedem do nového obchodu. Hele, jako co to budeš půjčovat, má na sobě tvůj bodysuit, to já nevím. Nechceš na mě vzít nějaké jako falešnou osobnost nebo něco? Za chvíli. Není to tvůj mladší brácha, ty vole, zatím jako chápu, že kdybychom jako si bez sebou posílili oblečení tady já s Bobem, jo, to jako, to se v rodinách občas dělává, ale jako... Já jsem sourozence neměl, takže... Si pamatuju, ty, když jsem dostal od něj nějaký to oblečení mládí, ty vole. Ale dneska člověk neví, hele. Myslelo to na mě, ty vole, já byl kosa kůže, kdysi. Každý druhý může mít body sculpt a... Poznáš hovno, kdo je co. Možná tak DNA. No jo, chytráku. To jeden den můžeš být prostě běžnej člověk, druhý den můžeš být vysoce postavený týpek Melitechu. Hele, vytečte tu Borko, myslím, že s ní budeme mít reálnější, zajímavější rozhovor. Okej. Aby tě netroustila, jako tady je Izák. A já s ním mluvit jako nebudu, jako. No, už ti vytáčíte, takže. Bude si dát všechny, tak bacha na to. Já vám ukážu, jak vypadá, protože součástí toho telefonu je vždycky i to. Monitor. Ježiš, já tam mám špatný jméno. Já to mám Flender a ona to je, ona se jmenuje... Flenser. Ona se jmenuje Flenser. Já jsem to špatně skopíroval, tak. Už jsem tam dal správný jméno, tak. Na Melson Romáka vypadá normálně. Oficiální postava přímo. Prosím? No, že na Melson Romáka vypadá docela normálně. Ale ten má oficiální postava, jako těch, jako zredů, takže to není vymyšleno. To je oficiální netranérka tady z pravidel. Tak. To zvedla. Zdravím, dal nám na vás kontakt 4 lístek. Ten do prdele sračil zdává kontakty na mě, jak do kurva seš ty? A proč mi voláš zrovna v tuhle chvíli? Zrovna teď? Proč ne třeba za 10 minut? Proč zrovna teď? Jestli se mě to kurva hodí, tak ti klidně zavolám kurva za 10 minut, ale... Už je máme to nějaký společný zájmy. Jo, ty neznáš na to žádný moje zájmy. Víš, jaký jsou moje zájmy? Můj zájem teďkon byl úplně něco jiného, než si s někým telefonoval. Sorry, pokud jsem tě vyrušil při prcání, ale tak jako nedá se nic dělat. Tvoj přičem? No co já vím, co děláš? No určitě ne, takovýhle hnusárny, já jsem ve VR-ku užívala jsem si, ale vůbec fyzicky ne. No tak sorry, no. Ale ve VR-ku jsem měla naprosto... Chápu. ...propojení s jednou bytostí. Povídej, už jsi mě vyrušil. No. Fajn. Hele, nějakou dobu zpátky někdo vyčistil nějaký vaše lidi po tom, co si je najal. Podrazili je stejně jako nás. A možná máme od koho to vím, no z mých zdrojů, protože nás... Tak co ty o tom víš, ne od koho to víš? Co já o tom vím? Vím, kdo je podrazil, vím, kým teďka je a možná i vím, jakým způsobem bychom si to na ně mohli vybít. A kde to sráče najdu? Řekni mi to teď hned a... No řekni mi to teď hned. Tak já přeci snad potvrdíme, jestli mluvíme o stejným sráčovi, ne? No. McDonald's kafe. Pomřela tam pár vašich potom, co jsme najali na
práci vyčištění nějakých runnerů, je to tak? Jo, o tohle mluvíš. A já myslel, že mluvíš o něčem jiném. No, každopádně je tohle mě zajímá. No a předtím taky si je najali možná stejnou partu, možná nějaký další vaše na to, aby jim sehnali někoho z Militechu. Jo, ale když naši nejsou dost chytrý na to, aby si hlídali krk, tak jsou debilové a chcípnou, ale to neznamená, že někomu projde zabít naše lidi, že jo? To jsem si myslel. No a protože ty stráčové se snažili vojebat i nás, tak jsem si říkal, že bychom možná se na to mohli kouknout, no tak jako, víš jak, nepřítelného nepřítele, nemusí být úplně kamarád, ale zase na druhou stranu, když někdo bude ležet na zemi, tak si určitě taky rádi kopnete, že jo? Jenom taky facepalm prostě. Oh my God. To si rádi kopneme, no, to máš pravdu, velice rádi si kopneme. Jak mám vědět, že ty nejseš past a nelákáš mi do pasti? Já vím, že hodně lidí by mě rádi dostalo do pasti, protože mě chce dostat. Už jsem podělal dost sráčů na to, aby to chtěli. Tak pošli nějaké hejsky na... Hele, možná bude stačit říct, že nemáme k tomu důvod a hlavně máme dost svých starostí na to, aby jsme si ještě to rozesírali s tebou. Aha. Jednodušší. Jo, a... to by řekl každej. To jo, ale ty, který měli oddělat vaši lidi v tom McDonaldu, jsme byli my. Protože jsme věděli příliš mnoho o těch parchantech, který potom podělali i vás. Jednoduchý. Těm parchantům jsme sehnali Ripper Doka, specializujícího se na předělávání ksichtů. Kež by jenom ksichtů. Přirov náhodou, ten chlapík, který ho vaši vnesli, jste o den pozdějic, o den dva pozdějic, vrátil zpátky do Militechu jenom s úplně novou ochrankou, protože tu starou jste samozřejmě vyčistili. A ta ochranka je ku podivu ty samý lidi, kteří podělali vás. A nás. No, takže jsi najel drsťáky. Jo, a ten původní chlápek, už není ten původní chlápek. A jak to víte, třeba si zapře uplatil, aby opustili. Na co by potom měli toho Ripper Doka? Specialistu na obliče. No a třeba, nevím, třeba nepotřebovali obličej, třeba chtěli větší ptáka. A proto unesou chlápka a činom náhodou najednou ten chlápek je velký kamarád, přestože byl svázaný na zemi a v dost bídném stavu, tak je najednou kamarád s ochrankou těch, toho unesli. Ale na můj vkus mi dáváš příliš mnoho možná a tudy a ale tamhle, prostě, příliš prostě mnoho assumption. OK. Žádný faktický důkazy. Plná informace, ten chlápek, který si vás nejel, se jmenuje Baker. Věřím tomu, že někdo tvýho formátu už si to možná nějakým způsobem ze sítě vylovil. A tenhle ten chlápek zmizel. A Nasaka po něm pátrá. Byl jejich agent. Ona mají vkus toho, víš, docela dost o tom, po čem pátrá Arasaka. A kdo je kdo? Ty děláš pro Arasaku? Vypadám se jako někdo, kdo dělá pro Arasaku. No, Arasaka má spoustu agentů po městě. Ne, nedělám pro Arasaku. Jenom jsme odpravili nějaký jejich lidi a... No poslední týdny je tu pár žhavých agentů, o kterých si myslíme, že jsou Arasaka a docela to čistí a hledají. Takže to máte prsty, jo? No, řekněme, že... Přichcáváme u strany a zároveň jsme docela na horkém místě, kde víme víc než ostatní, protože nás tím způsobem podělali a proto nás chtěli podělat, že? Ale dejme tomu, že mě to zajímá. Aha. To by mohlo, no. A že to bude zajímat Quakea. To je můj kolega. A teďko, co s tím máme dělat? Nebo co chcete, proč mi to říkáš? Tady v Night City nikdo nic nikomu neříká jen tak a všechno má svoji cenu samozřejmě. Sice možná dobáctem, ale ne za stolik. Ten zmrt, který jste předtím unesli, je B-1. Pro nás samotný to je možná obzvlášť s tou novou ochránkou trošku velká ryba.
Když to uděláme společně, už to není až zase tak velká ryba. Jestli mi rozumíš, kam mířím. Unesli jste ho jednou, možná to zvládneme po druhý společnýma silama. Hele, ale to ty chceš po nás, aby jsme jako šli po nějakým velkým korporátním hlavounovi? To no, zavání docela dost nepříjemnou věcí. Taková korporace se může jako rozhodnout nás vyhladit. Kvůli tomu. Že bychom byli zráči. To jako ne, jako my se nebojíme. Ale ty vole, no i tak. Už jste to udělal jednou. A pokud to dopadne tak, jak si myslím, tak naopak vám můžou jít oproti tomu dostušným způsobem na ruku. Pokud se prokáže, že to je opravdu ten smrt, tak jste jim vytáhli 100 lidí ten spaty. A pak se společně můžeme domluvit, nebo jakýmkoliv způsobem vlastně nám bude stačit skoro, když zmizí, ale no, řekněme, že o něj určitě má zájem Arasaka, o něj určitě bude mít zájem ten Militech, nebo možná bude lepší pro nás všechny, když prostě zmizí. Hele, už se dobře, domluvíme. hele. A rozumím, co říkáš. Asi já chápu, kam se snažíš cílit a já to proberu s Quakem. Quake rozhodne. Jasný, hele. Našeho agenta máš a prostě se když tak ozvu, nechám to na vás, na vaše posouzení a pokud prostě budete mít zájem, tak mi dejte vědět. Dáme vědět, nebo nedáme vědět, to rozhodne Klik. Abu. O Quakeovi něco víte, Quake je... On má reputaci 5, takže je docela známá osoba v rámci Maelstrom. Takže Quake je jako výše postavený Maelstromák. Je hlavně známý tím, že má místo jedné ruky udělaný kladivo. Jako solidně jenom kladivo. No má prostě místo v pravý ruky, má nasazovací kladivo. Jo. Tak to je fajn. A nosí tu ruku nahradně v kufru. A hodně členů Maelstrom se snaží vypadat jako on, nebo se stylizovat do podoby jeho. A on je jako známý, jo. On je poměrně hlavou celých nějakých jako divize. Kdyby se dalo říct. Nebo jako prostě nějaký fakt jako skupiny. Mhm. Není položil, to úplně... Že? Prosím? Že už to položil, ten hovor. Jo. Tady já vám ho ukážu, Quakea. Nemůžu uvěřit, ne. LMV, že si objednal společenství nebo spojenectví s Maelstrom. Ale taky nevěřím tomu, co všechno jsem jim řekl, ale mám pocit, že... Hele... Víš jak, pokud nám půjdou po krku ještě oni, tak už tady je zase takový rozdíl. Na druhou stranu, komu oni to můžou střelit? A tak dále, víš jak. Bakerovi. Jsou to idioti, ale na druhou stranu, pokud je tady nějaký gang, který je kurevsky mstivej za to, když je někdo posere, tak jsou to Maelstrom. No, ale evidentně to zase tady nikdy nezajímalo, ta věc. No, já nevím, hele, ono zase jako... Nějaké věci se řeči se vedou a zase na druhou stranu potom máš tu reputaci, kterou ti někdo pochcel, že jo, to což jako řekněme, že s ním mám vydrbali taky dost slušným způsobem, což určitě no. Oni si jako mezi sebou taky nemůžou dovolit, že jo. Nevím. Je to... Je to, ano, je to asi podělaný risk, ale zase to můžeme ztratit, že? Třeba život? Nebo já nevím. Tak potom nám, pokud budeme čekat, tak si myslím, že nám po krku půjde stejně někdo dřív nebo později, tak jako tak. Protože nějakým způsobem Baker se třeba dostane nebo nějaký partě runnerů a zjistí, že jsme to my, tak prostě si ten hit objedná znova, že? Hele, já navrhuji jet za pro tu zásilku i za kovou.
Ale teď jsme už skoro za městem, chtěl jsi vystřelit, ne? Vystřelíme si... Vystřelili jsme, tak jsme ještě neposlali. Ještě ne, ještě ne. Ještě mám tak hoďku, než to říkal z 2 hodiny, tak to ještě tak hoďku může být. Ale zajdem tady někde mezi kameny, nějaký jo. Rozumný. Já si vystřelím. No jinak jo. Hledal jsem to je normální, protože je normálně soudkový náboj, tak to je docela brutální. Přejím do nějakého šutru prostě. Roztrhne to ten šutr? Hoď se na heavy weapon. Heavy weapons. Kolik musím hodit? To je, hoď si. OK, heavy weapons. Cokoliv, když ne jedničku. Dobře. 18, mám 10. No, říkám, cokoliv, co není jednička, roztrhne. Jo, já si hodím ještě jedno, počkej. 20. Jo. Tak šutr udělal. Trošku to i škublo s autem. To bylo na traceně slušná rána. To koupil. To byl dárek. To je zbraň, ty. Myslel jsem, že mi to udělá větší radost, ale zase taková zábava to není. To bych chtěl jako ruční verzi. No, vyrábí se taky, vlastně to ten samej kvér, ale... Vzhledem tomu, jak to cuklo tým autem, tak nevím, kámo. Aby si nebyl na druhé straně města. Někdy bych možná... Když tě přišli... Jediný, o kom jsem slyšel, že to používá, tak jsou to lidi, kteří už mají Borgware, jako... Ale jo, jako ty uchyty to tam má, ten kvér, ale... No. Přišel jsem Borgware, jo. Kašli na to, Bobo, kašli na to. Pojď se na mej, ta je naprosto vzorná, ta si do sebe nic nestrká. Mrknu svým kybernetickým okem. Prej, a to červený oko. To ale víš, že mají i levný oči, že jsi mohla pořídit i levný oko, levnější, který občas vyhazuje reklamy? Ale nevím proč, to, jako ono je dost levný to oko, takže nevím proč to, ale jakože jsou i oči, které normálně ti vyhazují reklamy, jakože občas ti hodí reklamu na něco. To už je za málo, ne? To je snad za 10, ne? No, je to úplně totální levný shit, no. Proč bys to dělal jako? To je jako když nemáš jako fakt doopravdické oko, když ztratíš. Tak je to lepší než nemít. Prostě, když jako ti nevadí reklamy, jo. No ne, ale proč bych si vyměňoval oko za oko s reklamama? To je jako dokázal bych to pochopit, bych neměl oko vůbec. To máš... oko s reklamama, už si můžeš dělat nějaký další chrom, že jo? Ale ty jo, prostě jako... oko na ulici, používají ho lidi na ulici. Samozřejmě, že ty boháči to nepoužívají jako ty. Nicméně, hele, přišla ti zpráva od toho, od... Je tele. Od, ano, od Čtyřlístka. No, tak... Leprechaun. Ano, přišla zpráva a je tam napsáno, že... Očkej. Night Market v... Je to pohyblivý night market, který začíná dneska po setmění v stanici metra Old Medical Center. Jasný. Ale je to pohyblivý noční trh? Jedna věc, Old Medical Center je v hot zónu. Na kraji, ale je v hot zónu. Takže radiace, teoreticky. Ona je dost na kraji, ale ano, je to prostě v rozpadlý části města. To dává smysl, že to tam bude. A jinak pohyblivý noční trhy jsou trhy, které se jednou za čas prostě aktuálně stanou a jsou tam prostě všichni, jako prostě lidi tam prodávají zboží. Že se prostě najde plac, jedou se lidi a rozdělají se stánky. No, oni si mezi sebou fixři pošlou adresu, kde se to bude konat. Ty co to organizujou a prostě přijedou tam na čas, sezvou, každý někoho pozve a ty se tam se setkají a rozbalí si tam stánky, ano, přesně tak. Ale je to prostě na černo. Ano, samozřejmě. To není. To potom chce, aby si vyzvedl. Jo, a
ještě to je to, co potřebuješ. Vyzvednout balík od pro čtyřlístka, to jako klidně říct můžeš, protože ten balík jako není problém vyzvednout, spíš on se tam nechce ukázat kvůli jiným lidem. Ale vyzvednout balík od, kde pak to máme? Týpek říkal, že to nebude horky. Zase kecám. No. Je to no, horký zase, zóně. Zase na takovém místě musím najít jak, jak zajímavý zboží, tak zajímavý kontakty. Přesně. Taky zajímavé může problémy. Může tam být někdo, kdo bude mít informace, které jo, bym... Tak vyzvednout, problém, vyzvednout balík od three piece. Three piece. Píše se 3 piece, pijece. Tak doufám, že nám přinese pís. A minimálně ho Katana zná, Tripise. Ty vlastně taky, teda ne Tek, bude ho znát Tek a bude ho znát Nomad, teda Nomad. Bude ho znát Tek a bude ho znát Netrunner. Oba dva ho budete znát, protože to je maník, kterýmu patří takový Tek doupě, který se jmenuje Short Circuit. Což je jako, což je klub, kam chodí netraneři a zároveň on tam má vlastní, vlastní night market, kam ale z, fakt jako chodí jenom pozvaný lidi. A vy ne. No. Tam jsem se chtěl dostat k němu. Nechci zajít, chuj, to je jenom prostě pro elitu. Ne, takový elitu. Ale právě. Od něj, který na tom marketu bude, teda podle všeho, tak máte vyzvednout balík pro čtyřlístka. Právě, je to jenom pro ty dobrý. Ale potkat se s takovým člověkem. Krabičky cigaret. No tak třeba se díky tomu dostanu ten dobovědomí a přišli dostat ten pozvánku. Tak. No, tak to snad je. Necháme mu kontakt. Čeká příležitost v Night City. Tak to abych to se tak... slékl, aby šlo poznat, že jsem Netrunner. Ten, ten balicu si možná dej. Ne, neslíkej se. Já jsem si chtěl sníknout jenom oblečení, hoši. Tebe nikdo neví, Katano. Jenom vyhodí nebo... dovnitř trenky a... nebo tím máme ty... nebo tím mezi lidma máme říká bonsai. Hele, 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 hele. Když to stejné dělala... Dejte mi chvíli. Ta ženská z té rakve, tak vám to nevadilo? Co? Ona taky měla bodysuit. Lola. Lola. Já si myslím, že pod oblečením má většina z nás, jenom to není tak narvaný drátama, jak ten tvůj. To není narvané drátama, to je úhledně zpracované, tohle není... Tohle je... Future, kámo, tohle je future. Future is now. A hlavně ti to... Hlavně ti to nenakazuje mozek. Je to prostě jenom oblečení, které ti pomáhá být lepší. Je to jen přístroj. No, dobrý. A kam ten přístroj potom zapojuješ? Ano. Ale čistý. Kápu, kam ti míříš, ale to je minulost. To prostě se stalo. Ale... No, ale podívej se, prostě, prostě případku tu máme asi skoro každej. Jo, ale jako jde o to, co máš mimo to... Jo, jako... Tady, tady, vy si tady sekáte už ruce a všechno možný, necháte si vydlobávat oči, to je šílenství skoro, jo. Ano, mě, mě jako vyndali, vyndali kus páteře a nějaký nervy, to je super. A ten jako Sunday Vistar do mě občas stříkne do nějaký jako dost zajímavý chemikálie, ale jako jinak, jinak jsem čistý. Já jsem taky čistý. Taky... Úplně na rudo rozsvítím svoje dračí tetování po celém těle. Ale... Teď jsi viděl, ta ruka byla na Maďaru, tak... No, to je taky fakt, že už jako by to vlastně bylo skoro stejný jako jí nahradit. No, no. A je, hele, po, ne, jako já jsem říkal, že jsem o tu svoji ruku, když jsi přišel, jak jsem si musel dát robotickou. Jo, jo, jo. No. Fair. No, ale oči jsem si vyměnil jako dobrovolně, to je pravda. Ale, já budu ostražitý, jedeme teda na ten market? Já budu ostražit, já mám ty detektory na ty štěnice a na ty radary. Kdyby náhodou nás tam chtěl někdo po celou cestu vlastně odposlouchat. Takže... Jo, co si teda berete? Berete si nějaké věci, co máte? Jo, já se beru sebe prostě. Jo.
Já mám své zbraně schované, protože... Asi do té noci nebo do toho večera. Asi pokud tam nevíme o tom, že by tam byl nějaký jako omezení na to, co tam jako... je ten člověk může jít přijít vybavený, tak asi jako jdeme v plný výbavě, no. Hele, na night markety obvykle chodí raneři, takže se tam moc neřeší, jak jít vybavený. Jo, to Nikolo, si takže si berou že... prostě to, co si berou. Vzhledem k tomu, že to je prostě jako runnerská záležitost. Dobrá. Je to v Hodzounu? Jestli tam bude horko, co? No nejde ani tak o horko, ale jde spíš o to, že to je v té rozpadné části města, kde ale i spíš jako vládnou různý gengy. Rozhodně to není bezpečná část města, je to ta, patří to vlastně mezi část města, která je skoro na úrovni jako těch nejtvrdších combat zone. A není to nejhorší? Jako blíž to tomu pomalu. No, blíží se to vlastně tomu, no vlastně je to nejhorší, když to vezmeš, protože to v combat zóně aspoň někdo jako žije. Tady žije fakt úplně totálně největší odpad. Odpad toho všeho, no, ty nejchudší lidi, ty největší, ten největší hnus, prostě tohle, co tam žije. Tak to máme co tam na výběr. Ale vy jedete po kraji, vy nejedete do centra, jako týho zónu. Jo, to je důležitý vědět, že ten kraj ještě není ten problém. Jo, protože vy jedete, ten medical center je vlastně tady, vy to jenom líznete v podstatě. Takže vy, když... Nevidím mapu, nebo jsem slepej. Aha, nejste na mapě, pardon, vy jste na... Jste na tý... Na domečku. My jsme v bytě. Na domečku. Na domečku. Jo. No hele, vy ten domeček máte tady, že jo? Váš. A teď jste nebyli, že jo? Ale já když vám ukážu, kde máte váš domeček, tak ten měl by v Little Europe, že jo? Takže... Jaký si nám domeček? Takže ho máte tady, jak je ten, jak je... Jo, x-ko. Já tam nebudu kreslit domeček, já vím, že bys hrozně rád, abych něco kreslil. Neskočil na to, ty vole. Hoda. Jo, prostě to vezmu z té strany spíš ze severu asi tam to jako tohle od sněho tým Little China asi budeme... A vy jste jeli teda testovat něco, takže jste jeli dost mimo, že jo? Město. Je to tak, no. Jo. Vy se možná vracíte po tajtý silnici zpátky do města. Yep. No a tady v Old Medical Center je jako zastávka metra Old Medical Center a tam se máte, tam se má konat večer po setmění. Jdeme tam. Night market. Ale budou tam hodně cizinců, takže nám úplně nehrozí tak velké jako nebezpečí dle mého. To neznamená, že bychom neměli být obezřetní. Takže mej si připravit zbraně, katanu, tím nemyslím mě samozřejmě. A budeš obezřetná, ano? Dobře. Kdy ona není. Když spí. No, tím bych se byl taky jistý. Nevím, Bob s ní spí. Dobře. Ha? Čím spím? No. Hele, když teda přijíždíte po té 16. silnici, přejedete ten něco, co, jako most, líznete tu Little China a blížíte se do Old Medical Center, tak protože už jako se setmělo, tak vidíte ty světla, že jo, osvětlený místa té Little Chiny, která jako je sice, je to sice combat zóna, ale jedete jenom po kraji, je tam takový ten, jsou tam takový ty brány, že jo, čínský. U těch čínských bran je i vidět, jak napsáno, jako vstup na vlastní riziko, stojí u ní nějaký typoň i s nějakým mečem, jo, dračí tetování. A mimochodem, hoďte si na počasí, ať víme, jaký je počasí. A kolika kostkama se háže? Jednou šestistěnkou a pak znova. Kdo si chce chodit? Jsem úplně natěšený. Tak já si hodím. Já mám... Tak já jen ty jednu. Dobře, já mám počasí rád. Jo. Tak ty berš tu první a já beru tu druhou, já mám 5. 4. Jo, dobře, a vydrž. A to druhý je? 5. 6. Ne, 5. První je 4, druhý je 5. OK. Takže to nebude nic moc hroznýho. Takže už jsem tam a první je 4, protože máme september už, tak 4 znamená, že je teplo, 15 stupňů. Ale to znamená, nic se neděje, jakože není žádný problém a je jasno. No, nic specifického jsme tady. Takže nuda prostě. Ano. No, nejdůležitější počasí prostě. Buďme rádi.
Musíte hodit 1 nebo 6. Musíte. Musíte hodit takovýhle číslo. Dobrý. Tak tam jsou nějací dva týpci s dračím tetováním, takovým neonovým, který stojí u té silnice, u toho vjezdu. Hnedka zatím je čínská restaurace a nějaká banda nějakých 7 prostitutů a prostitutek, který se nabízejí. Ale vy ani nevyjíždíte dovnitř, projíždíte kolem a opouštíte osvětlený části města a vyjíždíte do Old Medical Center, což je... Není tam žádný světlo, nejsou tam žádné lampy. A jako kdybyste louskli, tak najednou ty baráky jsou rozbitý, vysklený, bez všeho, bez jakýhokoliv světla. A jenom na ulici vidíte hořet nějaký kontejner, který někdo naplnil něčím hořlavým. A u toho je nějaká banda, to nejsou ani gengaři, to jsou prostě jako nějaký úplně low class, jako lidi, kteří tak koukají na to vaše fakt hodně nabušený auto. No ale když pokračíte blíž a protože máte hodně zajímavý auto, tak se někomu to auto líbit může. Bobe přenesli do věže, aby chápali, že nemá smysl nic zkoušet. Takže když odbočujete do oblasti, kde byla bývalá Trauma Team International blog, kde právě máme jako vstup do metra, tak se a projíždíte takovou jedinou průjezdnou uličkou, která není zapadaná, tak se před váma vysune, vlastně přímo do cesty, tak se vysune velký, těžký, železný konťák, kontejner. To jako všechno, jo. Tím nás to zastaví. Který vám zablokuje cestu. A jeden ten samej se vysune, ale ne, jako ne, že by se vysunul, ale ten, co je za váma, tak jako spadne přímo do té cesty ze zhora, že tam byl jako narafičený a se ho někdo schodil. Takže to udělá ráno jako kráva. No já mám před tu radlice, jak prostě zešlápnu plyn a zkusím to prorvat, ale... Ale, dobře. Nicméně, vy z různých sučin a podobně, tak vykukují, tak jako napůl, tak vykukují docela velká banda nějakých maníků. Neřekl bych ani, že to jsou gengaři, protože to jsou fakt nějací jako skavové. Vypadají trošku jak bezděláci. A oni jsou ozbrojený, anebo obrněný, ale jsou to ty nejlevnější zbraně a podobně. No. Ale to neznamená, že nejsou nebezpeční. Měj hodně, říkáš. Jo, jo, a můžou mít jako takový nepříjemný věci. Měj dělombe. Hej, ale nejdem tady snad první, ne? Když tady může být nějaký trh, neříkám, že tady šlo pěšky. No, vy máte hodně specifický auto, který je zajímá. Můžeme to přejeď. No, říkám, zkusím to prorazit prostě jednoduše. Nebo, Bobo, to nemůžeš... Když tam ta radice je. Nemůžeš tam udělat díru. Ale, k tomu nepotřebuju hod, protože ty do toho narazíš a... Odsuneš to tak o centimetr tím autem. Až tak? Konťák, jo? Ten vypadá, že pár tun bude mít. Tak jenom zahlasím Bobe, dotřel ten konťák, prosím. A počkej. No, Bobe, počkej. Hoďte mi tam iniciativu, já si sám tady. Já, počkejte, já to tam hodím. Jinak i ta věžová, ten věžový palpost je krytej těžkým neprůstředným sklem, jo, takže... Já rychlosti skenu okolí, jestli tam jsou nějaké jako elektronické hračky nebo lidi, kteří mají nějakou nenormální hlavy. Dobře. Tak já vás tady asi, já vám tam musím asi hodit tokeny, co? Pojď nás na to Old Corporate Center. Já vás hodím tady. Já tam hodím tokeny. Já tam hodím tokeny, vydržte, já si vás tady... Kaktusku, musím... počkej. Tady, tak. Tady jste, tak. Jeden. Jak jinak je za... Druhej. A, Saju je tam. Třetí. Bob. Prvé, kdo mi chybí? Já. Poslední. Dobrý. Jo, 8, co jsi to hodil, tyjo. To říkáš? Aha. Sayu nemůže klikat na svůj token. Jestli jaký furt dobíhají. Asim? Sayu nemůže ovládat svůj token. Jo.
Jo, čit, já ti to tam propojím, abys ho mohl ovládat. To je moje chyba, já jsem ti ho nepropojil zpátky. Yes. Zase, takže saju a vrátím ti ho zpátky, aby ho... Já musím propojit totiž yes, ještě zpět. Chybí ještě od... Saju. Ono to se musí vrátit zpětně na to, to na to vždycky zapomenu. Takže, tak, saju, use this token. Save nastavení. Tak, teď už budeš snad moc ovládat všude. Jo, super, děkuju. Jo, to je moje chyba, já jsem ho tam dal a zapomněl jsem propsat zpátky nastavení. A teď? Dobře. Ještě Bob se musí rovnou to. Já to jsem. Ty kokos. Už jsem tam taky. Nice. Rodina mrkvových válí. Já mám 13 tam. Mám si taky hodně znovu? Asi, nechci. Prosím, já ho chci. On ti to však co píše. Fuck. Ty kokos, co se opičíš s tou 18? Jak to jednou hodíš, tak to už je pořád. Skeveniři mají 9. Takže seřadíme to takhle, aby jsme to měli dobře. A teda Elombe. A já se jenom zeptám, jestli teďka mám nějak rozdělit ten combat awareness, ne? Jo. Jo. A máš 5 bodů, ne? Jo, teď mám 5. A mám ti to říkat, nebo... Ne, to nemusíš mi říkat, jenom se to nějak rozděl. Dobře, jenom jako jestli to budeme řešit jako vyloženě úplně... No dávat to nějaký bonusy, že jo, takže aby si jenom věděla, kam je máš, ale nepotřebuji to vědět. Jo, takže jenom já si to budu... Já s tím jako nic neudělám, jak si to rozdělíš, takže to je tvoje věc. Namítka! No tak já jenom, aby jsi neřekl, že s tím šulíchám, jo, takže... Ale to nechávám na tobě jako na hráčovi. Dobře. To je totiž poprvé snad, co se začíná iniciativa i se mnou, jako pořádně. Náhodou minulý si iniciativu začal pod motorkou? No právě. Dobrý, díky, to je všechno. Vždycky, když vstupuješ do boje, i kdybys byla mimo iniciativu, protože ve chvíli, když vstupuješ do boje mimo iniciativu, tak začínáš jako první, tak v tu chvíli si to jako rozděl. Mm-hmm. Kdyby ses přidala až jako v druhém kole, tak vlastně ty začínáš to kolo, jakože. Mm-hmm. To už si neházíš na iniciativu, ale seš první v něm. Okay. Tak právě proto už si pak neházíš na iniciativu, protože seš automaticky první. Mm-hmm. Tak jo, ale každopádně Elombe, já tě posunu na posledního z těch 18, protože si jednal. No, jako už jsem jednal, tak už jsem v pohodě. Tak já tě posunu na posledního, takže saju. Ježiš, počkej. Jinak jedna taková zajímavost, v Irolo hraju, jako kde hraju, tak jeden solo, tak si to nastavuje, že si neguje fumbly a docela to funguje. Jo, ale za 4. Jo. Já už jsem si to i vytiskla, jo, abys věděl. Přesně takže... já jsem to vytiskl. Ano, nechala jsem si to vytisknout. Na mé tiskárně nebyly na mrkvi. A... Já nejsem nějaký stroj, ty vole. Ne, ale ovládáš ho. Ovládám. Mám trochu pocit, že jediný důvod, proč si dal toho sola, byl, aby si negoval fumbly. A taky je to dobrý. Neuznává neúspěch. To koukala, no. Ale to, na to, to je moc drahý. A dobrý, tak oni jsou teda kolem nás. Je tam ano. Kolik? Hele, dost. Jo. Jakože dost. Takže víc jak 10. Dost. Ano. Víc jak 20. A jsou, já to berte to jako Theater of Mind, takže já to nebudu jako rozkreslovat, jestli jo, to chápu. Ne to. Ale jakože jsou do vzdálenosti 12 metrů maximálně. Jo, některý sedí na té bedně, teda na bedně, na tom kontajneru, některý vykoukli ze sutin podél té cesty. A někteří vykoukli zase na tom kontejneru, co spadnul za váma. Já asi... Už je... Mám střílet? Ano. Tak já... To je na tobě. Tak já asi, ale heavy pistoli. Takže jestli si říkáš, že jsou... To bude asi vhodnější. Ale oni jsou jenom, fakt jsou, vypadají, mají různý pankáče, různý helmy na sobě mají, ale všechno to vypadá jako, nic nevypadá jako moderně, jo. Mm-hmm. Nebo všechno vypadá, že někde pozbírali. Když mají na sobě zbroj, tak jim mají třeba pospojovanou z různých jako plechů a podobně. Takhle vypadají.
Jo, některý mají oštěpy, jo. Dobře. No on takový oštěp umí udělat nepříjemnou věc, ale jakože abyste věděli, fakt jako ze sutin všude kolem vás vykoukli takovýhle prostě lidi. Tady vypadá jak z nějakého Mad Maxe. Dej jim prostě. Já vím, ale jich je hodně. Dej jim. My se vzdaj. Ale já to asi jako kdyby vyloženě nebudu mířit, ale spíš takový jako možná jenom důkaz nějakého takového toho, že jsme i ozbrojeni, tak bych chtěla tak jako náhodně vystřelit jednu a prostě jenom asi zakřičet, jako nechte nás projet. Aha. A vyloženě ale jako... To je face down. To je tady face down, který funguje tak, že se k tomu připočítává reputace, kterou ale z nemám. Logických důvodů máte nula. Nicméně pořád k tomu můžeš použít, pořád k tomu dáváš svůj cool. Jo, můj cool, se... jo. Můj cool, jo. Hele, můžeš to povíst, povedlo se to na první sešně Lombemu, tak. Vy nevíte, kolik je cool můj, jako. Já myslím, že s coolem si všichni kromě Izáka podáme ruce. Já nevím, co bych jako za sedmičku měla udělat. Takže sedm. Dohromady, ze vším všudy. Dobře. Tak je můj cool, jo? Rozumím. Tam je jako ta reputace, jo. Se to počítá, ale vaše prostě nulová z toho důvodu, že vy jste jako schovaný, že jo? No jasná. Jakože tam. My prostě nemáme to, nic. To je definice toho příběhu, je prostě... Dobře, tak já schválně házím, jo? 11. To znamená, že se ti nepovedlo je zastrašit. No, to je úplně maximálně jasné, no. Tím jsem vyčerpala svoji akci. Dobře. Ale jasně, jo, kdyby se to povedlo, oni buď zdrhnou, nebo i kdyby nezdrhli, tak mají postih. Nicméně, jasně, no, tak chápu cíl. Tak. Tak je hodně, víš jak, tak musíš udělat nejdřív dojem a pak až... Otvíte já, který ve skutečnosti... Nechci si udělat změnit to jméno, tak... tak aby... Jede o Vitya. Hele, já chci teda proskenovat... Jak se proskenovat teda to okolí? Jestli tam je něco elektronického, nebo někdo nemá čipy v hlavě, nebo něco, no? Tak si na scan, je to skill. Tvůj ten. No to budeš lepší než já. 21. Ne, počkej, blbost. Jo, 21. Jsi do desítku? 10 plus 4. Jo. Jak ví? Počkej, to nesedí, 19. No. Neumíš počítat? Stává se občas. Tak. To znamená, že si úplně, že si, ty máš teda dosah kolik? 8, veď? 10 metrů už. 10 metrů, jo, ty máš ten super hustý ten. Takže ty máš dosah 10 metrů. To znamená, že... Kybervéry tam zaznamenáváš. Některý z nich mají, buď jeden má určitě má ten interface, neural interface. Ono se tady jmenuje jinak. Neuralink? No, link taky, ale ono se to jmenuje celý ten, co máš v zádech, ježišmarja. Já vždycky zapomenu. Jsem nechtěl. Neuralink je v zádech, ne? Nebo Sandevista? Pohodě, jmenuje se to Neuralink, ano, dobře. Tak, mě zpravdu. Já vždycky mám problém, že v různých cyberpancích se to jmenuje jinak, je to samý. Neuralink, ano. Jeden z nich má Neuralink, ten má ten, takže ten bude mít napojený i nějaký speedware v tom. A pak tam jsou různý nohy, ruce a podobně. A reklamový oči. Věřím. Ale určitě tam jsou i nějaký fakt jako trash oči. Hele, dokážu udělat něco tak, že by prostě někdo vzal pistoli a střelil po vlastních? Tou rukou? No to ne. Můžu udělat, že třeba mu tou rukou nezmáčkne spoušť, anebo že třeba dostane třeba ten šok.
Ano, a tím neuralverem to 3d6 damage, to ho zraním? No jasně, tomu ho zraníš přímo jeho 3d6, prostě dostaneš zkrát, zkratuješ. Ok, tak já jdu jednou zkratovat. No. Jo, jakože on ho, že ty nemůžeš ovládat turku, ale ty mu můžeš třeba zablokovat, že nezmáčkne spoušť a podobně, jo, to dokážeš. Tak já jdu zkracovat týpka zkracovat. Z páteří. Jo. Tak jo. Dokonce ti řeknu, který to je. Je to týpek, který stojí přímo nad váma a v ruce drží dvouruční velký meč. Okay, ne meč, bude držet kladivo obrovský. Dobře, není problém. Tak já ho přesně o to. Hážu si nové desítkou, ne? Jo, musíš hodit, prosím tě, 10. Respektive musíš, je to cílový číslo 10. Ok, to mi přidává plus 1, ten program. A to začíná být plný. 8. Takže já potřebuji spalit dva laky, že? Ne, cílový číslo 10, takže musíš hodit 11, vždycky to přihazuješ. Takže 3 laky. To se mi asi platit nechce úplně. Rozumím. Jsi hodil málo, co? Protože máš základ 6? Dvojku jsem hodil, no. Blbý. Dobře. Elombe Motombo. Hele, jak je to s walkingama versus možnost střelby a podobně? Když je máš stažený, můžeš střílet, ale pak ti nefunguje, že jsou neprůstřelný. No právě, no. Jestli chceš, můžeš tam vyvrátit dírku. Na to jsou jiný věci. Hele, já to myslím, že udělám tak, že pokud někdo jako by se pokusil buď vyskočit na auto, nebo tohle, tak s tím autem prostě hejbnu, to jsem připravený prostě reagovat, aby buď ztratil rovnováhu a spadl dolů a pak bych ho mohl ideálně přejet, nebo případně něco podobného, jako pokud skočí za auto a mezi kontejner auto a podobné věci, tak by se mu nemusela stát úplně příjemná věc. Prostě jednoduše čekám na nějaký takovýhle chloupý jednání, který by se jim nemusel vyplatit, ale jinak walking guide rozhodně nestahuju. Dobře. To je asi Bob, že? Jo. Vulupo. Bob je ve větši. Vulupo. To je Bob. Já jsem v té věžičce na autě. Ano. A poslední, co jsem slyšel od bráchy, bylo, vystřelila na ten kontejner. OK. Tak jdeme na kontejner. Musíme tam udělat džudzunu. Dobře. Ten dostane. Jo. Nebo ne? Nebo ne, no, uvidíme. Prosím, hoď nějaký. Heavy weapon? Jo. Tak jo, koukneme, kolik mi padne. Tyve, 15 jenom. To není špatné. To nezvyšoval na víc jak 10, takže. Ale... Hele... Dásah, jo. Jako... Je to kontejner, on tě jako nikam neuhybá, prostě je přímo před tebou, takže... Když jsi nahodil jedna jako fumble, tak je to v pohodě. A to znamená, že si hodíš damage, který je, jestli se nemýlím, 4d6, jo? 5d6. Já ti řeknu, já to vyhledám tady. On to prochází zbrojí, ale mělo by to být 5d6. Tak já to hodím, uvidíme, kolik padne. 22. Ty kokos. To dobrý. Dobře. To tam bude možná nějaký více šestky, ne? Nebo... Má tam jenom jedno. Je to 5D6, no. No. Ale zbroj cokoliv, co je nižší jak 11, tak už nefunguje proti tomu. Ano. Jo, proto je to prostě sladky na prochází zbroj. Nicméně. Jako nevypařil zo. Udělal si do něj skrz díru. Do tom kontejneru. A hele, dobrý. Asi to trošku jako nalomil jsi mu strukturální damage. Prostě dal jsi mu strukturální damage, jo, takže. Takže. Možná kdybys to udělal častěji, tak by zmizel. Rozpadnout se jako může, ale prostě hlavní je teda, že se do něj stala díra. A to je velká díra docela, nebo ne? No, tak velikosti propisky. Okej. Okay.
ona ta díra pravděpodobně bude ještě za tím kontejnerem z druhé strany a asi tak jako 2 metry do země, možná víc jako skrz beton, jo, takže... To rozhodně, to rozhodně. Možná jsme zatřeli někoho v tom metru, jo, jako... Tak, hele, první ze skavenu, který utočí, je ten velký chlápek, co tam stojí přímo nad váma, a ten skočí na auto. Můžu na to tady tím pádem reagovat tím cuknutím? Ano, měl si trigger. Tím pádem jako auto v tu chvíli, jak on jako zaskočí zepředu, tak najednou jako se pohne dozadu a asi na to bude pravděpodobně muset reagovat nějakým balancem, něčím. No, evadem. Asi, no, může být. Nebo si hoď na řidičský manévr a když se ti povede, tak jako, že by to jako bylo takhle, jako. To klidně můžu. To se asi hoď na řidičský manévr, no. Udělej tam to drift, rozhodně. Normálně se toč na místě, normálně. 26. No, to jsem si myslel, že něco takového hodíš. Domatová. Nicméně, on, já jsem ho hodil 19, a není to contest, je to jako tvůj skill, jestli uděláš ten manévr, jo, což je 17 a můj, jestli jako se udržím. Udržíš. A jestli nespadnu, a fakt jako, hele, je úplně, úplně hustý, úplně skvěle se drží. Ježiš, já potřebuji... Je nějaký skateboardiák? Potřebuji nějak zabavit. Surfer. Zabav si kocoura v pohodě. Krábe, no. To krábeš ty, potvorný. Se teď dneska u mě vůbec nelíbí. Já jsem hodil papírek, co asi s ním bude hrát. Tak pokračujeme. Hele, on se udržel a zaútočí. A rubne svým mečem. Kladivem. Kladivem. Já jsem kladivem, děkuju. Tak rubne dvakrát. Ano, dvakrát. Jako je fakt hodně zrychlený. Do vašeho vozu. Protože váš vůz neuhejbá. No, teď jsem si lomeno. Sakryš, ne rolling roll, jo. Tak. Ježišmarja. Jednodne to víte, člověče. Jo, já neumím sám, 10 plus 12. Tak, už, dobrý. 15 a 17, to jsou oba zásahy. Takže prostě frajer si vyskočil na kapotu a mlátí do nás. Jo. A je zrychlený, jakože že vypadá, jak kdyby byl jako čmouha. Já ho vymažu. Já ho vymažu ze světa. Jako podivu prošlo, no. Ty kokost. Takhle. Dva mrdy do kapoty prostě, do toho, do auta. Ještě dva kritikály, jo. A dva kritikály tam jsou. Jdou na řidiče, takže 2x5 do řidiče. Jako... Ten se nezdá. Dobře. OK. Jako to, že ti skolabovali plíce teda. What? A tak ty seš připojený, ty seš připojený do toho, že jo, do toho auta připojený jako s Neuralinkem. Jo. To je ono, ale no. Jako... Ne, to je prostě feedback toho Neuralinku dostal. Ale ještě napadá jedna věc, čekám to, že tam je zbroj, jo, na tom autě, tak je tam ještě ten security upgrade, který mu teďka jako po té první ráně podle mě dal zpátky pořádný šok. Kolik to dává? Když jsme u toho. Teďka se kouknem. Jinak minimálně první máš a hele, to je normálně to je elektronický feedback k toho, jak jsi připojený k autu. OK, no. Takže to sklabuju plíce, mi připadá fakt jako nerealistický, ale whatever. Je to prostě elektrický šok z toho auta. Tak, se tady, tak to musím... Ale mohlo ti to urvat ruku třeba, jako, takže... A tam bude se jít, ale jednou do auka. Já jsem si to představil. To se ti ještě něco urvalo a zarazilo do tebe. Praštím si kladivem do auta, řidič. A ne, tak to je fakt těžký auto, že jo, tak je teda těžký, to je, ono to začal mlátit prostě.
kladivem. Kdyby to bylo normální auto, tak vybuchlo právě teďka. Jo? Já se představuji, jak tomu Lego panačko upadne ta ruka prostě. To je takový ten obrácek na ten critical hit, čo, jak byš ten týpek v tom full Kevlar armoru jebne tou ocelou trubkou do toho autobusu a ten autobus vybuchne. Dobře. Hele. Já hledám prostě ten upgrade, už jsem skoro tam, akorát je to prostě, je to Už se můžu podívat, jestli chceš. Skoro mám. Tady to bude. Tohle. Zase mám podobný. Tak vytiskneš. Security upgrade. Jo. Ale tam nějaký, jak kdyby dostal, myslím, obuškem něčím. Tady koukám, co to dělá. Jestli to jako zapne nebo ne. V takovém případě. Jo, jasný. Jenom stun button je to, no. Aha. Jako, prostě by stun button. Tak já si tady najdu stun button, teda. Stun button dělá non-lethal weapon, to je pěkný. Dává za... dává mu... Jo, D6, tak mi hoď damage. Dej mu. Dvě, jo? No, to medium je 2D6. Jo. Hohoho. No a nás a critical. Critical to dát nemůže. To je škoda. Protože Stun Button má napsáno, že nemůže dát critical damage, jo. To je smutný. A ne, ale to je pancíř. Ale no, ne to lítlo jako zbraň, to dává smysl. No, nemůže dát critical a neabletuje pancíř, ale a nezabije. Jakmile dostaneš na nulu, tak si lehá. Jo, na jedna, tak si lehá a spí. Každopádně za 12 to je dobrá mrda, tyl. No a druhá mrda, protože on do toho mrdnul po druhý. To je docela pěkný, jo. Tak jako on tě mrdnul zpátky. A v tobě teda zůstal, asi jak se spohnul, jak jsi se leknul z té první rány, tak jsi si zabod kus něčeho do těla. Já si to úplně dokážu představit. Jako propisku měl na palubovce položeno. Od páku. Možná jak do toho mrdnul, tak něco vylítlo z toho auta. Možná jak jsou tam v té komunikační stanici ty agenti a ty sledovací sondy a podobně, jak možná nějaká sonda do mě. No, je to tak, hele, mrdne tě, to ještě ty se možná odsuknout. Každopádně, Isaacu, jo pardon, ještě než byl Isaac, tak tam jsou ještě další skaveni. Mm-hmm. Tak asi 20. Hele. Tak počkejte si na 12 stahu. Ne, takhle to nebude. Jeden z těch skavenů, tak hodí oštěp po vašem autě. Jo. Vás ty tady vylikviduju. On zmiňoval, že oštěp je nepříjem. Toto... Já jsem hodil 10. Žádný snak zrak? To je jenom jako, že zasáh zatím, no. To je zasáh zatím. Jak zatím? Hodí teďka 3 šestky a zase... hodí další 2 šestky a teď Elon back. Hodí to nohu. Víš co, ti plynový pedál. Ne, ten oštěp hodil po Saju, vzhledem k tomu, že Saju tam vystřelila, zastrašovala a tedy nemá zaplý okno. Mm-hmm. Teda nemá stažený okno. No, nemá zaply. No a uhybat tomu nejde, Saju, protože sedíš. Jasně, v pohodě. Tak jo, počkej, a damage. Tak, já to házím na tom, takže si to někam mohl dát. Tak. A, počkej, dala jsem si ten damage deflection, jo, takže budu mít o jedna míň. Dobrý, za 14. A poloviční armor. Poloviční armor. I když je toho celý. 11 je kolik? Ano. To je 5 nebo 6? 5, protože to je cyberpunk. Aha, 5, dobře. Takže projde... 9. 8. To má ten damage. Jo. Takže 8 mi projde.
A, a ten armor se sníží, že? Ano, ano, a blatuje ho to. Do tebe se zabudnul. A skoro to byl taky kritičák, jo. 6, 5, 3. No. To bylo velice nepříjemný. Zbytek z těch, co tam je. Bude to bez vám nekomplikovaný vyzvedení balíčku. Zbytek z těch, co tam je, tak zatím neútočí, ale míří na to auto. Tak, Isaacu. Tak. Hele, na tom autě jsou tam normálně taky ty poklopy, které jako otevřu a je tam hned něco nahoře, nebo? Ne, máš okýnko, nebo nemáš okýnko. Třína je tam jedna, v týden Bob. A oni se blíží ze všech stran? Jo, jo, jo. No, tak já stočím v bokínko a... To jsem já! Isaac McIntosh! Když to tu necháte... Když nás necháte bejt, tak vám tu někdy zahraju. Chápu, hele, no to chci hod. Jako, hele, slavný Isaac, jako... Tak to hodně štěstí. Já rozumím, co se snaží, to charismatic impact. Takže ty chceš přesvědčit, aby udělal něco, co... Aby udělal něco, co to... Kolik máš? Pětku, veď? Já mám čtyřku, já jsem nevylepšil. Jo, čtyřku, ty jsi ještě nemohl vylepšit, protože jsi dvě hry nehrál. To je hot plus tvůj ten, jo? Jo, 4 plus 9. 4 plus 9? Mhm. Hele, 4 plus 9 je 13, tak to je dobrý. To je, že... Já si myslím, že jo, protože to je nějaké, že ti udělají nějakou prostě favor party, něco, jakože... To dává smysl. Tak to je hustý. Impact on a small group funds. Oni asi nejdou úplně funds. Ale... možná jo, jen to nevíš. Ale možná tě zatím. Znají. Teď jsem nějaký konvertoval. Dva jdou pryč. ne, hele. Oni, že jak rubou, tak oni vyloženě ten s tím kladivem. Tak se tak zastavila. A oni se všichni zastavili. To je Isaac McIntosh! Čau vás! A jde ti plácnout rukou. Čau! Doufám, že na tím kladím jako. Jestli někdo dál neutočí nikam, tak končí iniciativa. Já tak jako koukám se, co se děje vůbec. Já jsem jenom... Já jsem zatím Elganem. Jenom po to. Kůl. Já se kouknu, jaký všechny efekty na mě mají ty moje aučí. Máš minus 2 do move-u. A můžeš se pohnout maximálně o 4 metry za kolo. Jinak udržíš zranění. Jo, tak tam jako... sípe na toho jestli po brokovnici a nějak se mu nedaří vytáhnout z toho pouzdra, takže to vypadá, že žádná další akce nebude. Já slezu z Railgany zpátky do auta. Zůstaň tam, bráky, kam lezeš? On tam říká, čau McIntoshi, hele fakt sorry, ale tyvá, tohle bylo tak krásný auto, že jsme si museli zkusit ho prostě získat. Odtáhněte tu zasranou překážku. Oni to jako odsunou. Je vidět, že to je na nějaký ližině, tak teda ližině na nějakém v nějaký strouze. Takže proto se to blbě odtlačuje. Nicméně, hele, pokračujte dál a sorry. Dobře. A jako...
ty rány teda, co jsi dal, ty byly fakt jako hustý, ty vlastně. Celý auto se zatráslo. To je mi jasný. To dělám normálně takhle, víš. To je moje jediný dobrý move a tah, který dělám, je prostě mlácení. A to cukání z té zátulky z toho smrkovnicí se čím dál zintenzivňuje. A ten kratel vypadne nebo... Ale... Dobrý, ale se skoč z auta, my pojedeme dál a za pár dnů tady pár... Jasný, budeme čekat a hle, ozvi se mi. Tady máš moje telefonní číslo, ozvi se mi a já to tady domluvím. Domluvím tady koncert, úplně libovej největší koncert vůbec. Neboj se. Dáme, všechno bude. Dobře, čau čau. Čau. A odjedete. Já si jenom vytrhnu tak. Ten oštěp a vyhodím ho z okna. Jaká? Co se stalo? Já nevím něco samotnýho. Jak se ti to povedlo? Písimačko se ti tam povedlo tady. Víš, zkusím to vydat? Jo. Ale počkej, zkusíme to, jo? Máš tady něco, čím bych ti to potom jako opášoval? Auto dostalo dost, co? No tak úplně tam, myslím, že nebyl tak strašný, jo. Tím, že tam jsou furt ty armory. Tak to není tak jako brutální ve skutečnosti. Ale... Já si mi představu, jak vybuchne ta ruka. Jako některý ty ten nejvíc byli fakt jako what the fuck jako ty... Bás skladíme v ruka. Já to nemůžu. A teď by tam byla možnost, že ti prostě vybuchne hlava. Dobře. Dobře. No hele, tak dorazíte do vjezdu do metra u rozpadný medcentr. Jak jsou tam ty stabilizace u těch specifických zranění, dokážu mi dát dohromady, abych fungoval? Prosím tě, je to na paramedika. A First Aid for an Object na 13 a na 15 paramedika je Collapse. Land. Chceš pomoc? No, já mám paramedic 8. Je 15, no. 16 vlastně. Ale ty mi klidně pomož, já si klidně hodím. A já... Ty máš kolik paramedic? Počkej, a nechceš první udělat ten first aid na ten cizí předmět? To je na 13. No, pojďme udělat první cizí předmět a pak... Jo, dáme cizí předmět nejprve. Tak já si hodím. OK. A já budu mít plus 1 za tebe. Já ti pomůžu. OK, máme 17. Dobrý, to jste mu vyndali a je to už opraveno. Už to nepotřebuje nic dalšího. Tak to. OK, vytáhl jsem mu vysílačku. Tam quick fix se jako removne celou tutu. No a ty plíce, kdy se mu blbě dejchá teda no. Prostě z toho elektrošoku, prostě to, ta plíce nějaká. Byl to elektronický feedback, prostě ti to no. Ti to. Takže paramedika už nemusíme házet, nebo jo? Paramedika musíte hodit, no. OK. Tak, a chceš si hodit paramedika? Jeden přidává druhýmu plus jedna, když se pomáháte. Hele, ty si máme oba stejně, tak klidně, já ale... štěstí ještě mám, pojď. Já mám 6. Tak ty máš víc, hoď si. A já mám, ne, ty vypadne jedička, bude nasraný. Ty budeš nasraný, jo? Já budu tě tak do ty budeš posraný. Hele, takže mám... Takže mám od tebe plus jedna, jo? Jo. 12, kolik potřebujeme? Máš 13. Potřebujete 16. 4 laky. 4 laky, okej. Okay. Tak tě to za chvilku tě zaparamedikovali. Že ti to nahodili. Yes. Jak se to tomu kretenovi povedlo? My jsme prostě pelčaři. Odpojí se od toho auta. To je neuvěřitelný. Kretan skladil, co to dokáže. Ty vole, ale jako... To jsem nečekal taky. Ale... Jako kdyby si tak nevykunil tu káru, tak... Na nás nevlítli, vole.
Kdyby tam nebyla ta zbroj, to auto, tak to auto snad vybuchlo pod tím, co jim udělal. Já ti naprosto rozumím, ale je to teď takový jako lap na lidi, jako. No, hlavně tady v té oblasti, jako. No já bych očekával, že to bude spíš odstrašovat než co jiného, ale... Chápu, že pokud tam mají chlapy, kteří dokáčou jedním úderem kladiva vybuchnout to auto, tak jako... Nenadarmo je tohle hot zóna. Oni možná budou něčím jetý, no nějakýma mutacema nebo buchvíčím. Ono se o tom vykládají takový jako všelijaký historky, já jsem tomu nikdy nevěřil. Je jako ty radiace způsobuje jako dělat dívy, tyhle. A hlavně díry. No. A myslím, že to byl fanoušek. Ještě že, tyhle. Dobře, kde je ten trh? Sakra, to je někde pod zemí. Před vstupem do toho metra, tak je tam zaparkovaných několik aut. Pod zemí. U kterých většinou stojí někdo, kdo je chrání ty auta. Můžu se tady taky tak postavit? A to stojí někdo, asi to není nějaká ochranka, to jsou asi majitele těch aut, že? A to bude ne u každého auta stojí někdo, kdo ho chrání, ale u některých jako je postavený někdo, kdo je chrání. Jako ale... je tam třeba jako fakt moderní něco ve smyslu Rolls Royce, jo? A u toho stojí dva členové ochranky, který ho prostě chrání. Ale jako... Lube, to asi počkáš v autě, co? Já taky. Ne, já myslím, že... A nebo ne, já tady radši počkám. Ale já se na to nějak necítím. Je to tvoje auto, když tak odjeď, my se odsud nějak jako vypakujeme teoreticky, že ti zavolám. Nebude potřeba, on si nás nikdo nebude všímat, jakmile to naběhne. To naběhne? No, až vystoupíte, tak... Až přijete zpátky, tak neuvidíte, no ale to... Jo, tohle to. Nevím, o čem bylo, tohle mluvíš, ale to je v pohodě, jdeme ven. Jo, to bylo cool, ty. Aby se nepochlubil? Ne, on mi řekl, vyždíme ty zvratky z toho koberce. Jo, ty jo to byla prdel, ty ve chvíli ty jsi to jeden den umyl a druhý den to rozebral. To jsem smál, jo. Přece to nebudu rozebírat, když to bylo tak zapracený. A dokonce koupil i nový potahy. Jako... Já to si prdel. Janka, ty to umej, tak ty to rozebral. Ale upřímně to, že dovezou i ty nový potahy a koberečky, jsem nevěděl. To byl dárek od nomádů, jo, takže... A stejně by to nenatahoval ty zasraný sedačky, že jo, tak to se musel vyčistit. Cítím se ukřivděn. Hele, ty sedíš na tom místě, byl bys rád, kdyby to tam smrdělo? Ne, já bych se seděl na vrtulčíné místo. Počkej, na Izákově klíně? Vrtulka neseděla na Izákovém klíně, ne? Občas jo, ale jako většinou se dělá vedle mě právě. Ale to je jedno, běžte. Jdeme. Jdeme do sklepa. Tím budeme odsud v prdeli, tak tím budu radši. Izaku, pojďme najít toho mastodonta, prosím. Tak mám to zůstat u auta nebo jít s nima? Radši, no, jakože v případě problému dole máme problém, ale to zvládneme. Běž je doprovodit. Já si myslím, že nic takového jako znova už nás tady nečeká. Navíc já nebudu připojenej a budu si relaxovat ve věži a budu si představovat, jakým způsobem by se to asi vypadalo, kdybych to z toho dostřelil do toho kreténa. Víš co, Elombe? Pusti jenom, srnky. Jenom budeme na vysílačce. Kdyby něco budeš vědět, že máš tato. Jo. Tak jdem. Good. Jdem na metro. Tak hele, když vyjdete z auta a scházíte takovým vstupem do toho lobby toho metra, že jo, takový ten první pod tou zemí, kde jsou různý obchody a podobně, nebo byly různý obchody a podobně, teď tam jsou nějaký stany. Kdo máte biomonitory? Já ne. Jak co jdete? Mám určitě. Jo. Já taky. Tak. Izak už má biomonitor? Ano, on se ho teď kupoval. Jo, Tak vám píplo, že tu je radiace. Mm-hmm. Ne velká, ale 36 not great, not terrible. Já jsem zvyklý z Japonska, to je v pohodě. Máte to.
Takže tam je 3,6, a... jo? Ne, prostě je tam radiace, která není příliš velká, ale kdybyste tu byli třeba den celý, tak už to může být problém. OK. No, když tady budete hodinu, tak to je jako kdybyste měli třeba 10 rentgenů. To dá přežít. Když to uděláme rychle, tak hnedka vypadne. Už se všichni najednou tak jako jste v nervozitě. Nejsem nervózní. Ale... A... Když tady budeme dlouho, jenom budeme trošku svítit. Tato, takže musíme to dělat ale, rychle. Slyšíte hudbu, jako nějakou syntetickou hudbu a i nějaký lidi vycházet a vcházet po takových, po eskalátorech k takovým těm rozpadlým lobby. Že tam to je, ten trh. Takže když dorážíte k eskalátorům, který sice nejedou, tak dole na nástupišti metra jsou záběží normálně v něm, jo, elektrika. Je tam teda vagon, který tady na tom obrázku není, ale je tam i vagon postavený. A roztáhneš auto. Já to nechci nakreslit obdelník, ale úplně se to... Já ho chci vidět. Úplně se to nabízí, že tady udělám takhle... Hele, já ti poradím, ale na rolu jde normálně jen nakreslit obdelník, nemusíš... Jak to tam má teďka? Ano, dělá to. Co myslíš, že to budu kreslit rukou? To nemůžeš pokazit. Ale víte, jak bych si to představoval, že by to bylo jako, jsou takový ty food trucky, že to tam přijede na té koli a teď se to tam takhle otevře. Přesně. Až na to, že vlaky asi nemají boční okna takhle. Proč ale čedečka mají ty vysuvné, že? No. Mm. No. Ale to jsi v moderních vlakách, víš? Tady je budoucnost. A to metro funguje jenom tady, nebo ne? Ne, no tady v té zastávce nejezdí. Ale ve městě jo? Jo, ve městě jezdí. Ale tady zrovna tady v těch zastávkách nejezdí, protože ani ním neprojíždí. Jo, prostě tady to je rozpadlý. Ale teď tady normálně běží tady světla, jako někdo to nahodil. A je tam několik různých stánků. I ty můžu nakreslit, akorát je nakreslím třeba zeleně. A nakreslím je taky jako obdélník, jo, abyste tady. To jsem nechtěl, tak smažu, tak tady nakreslím, aby tady byly, že tam jsou nějaký stánky, jo. A jich tam dost? No, dost. Pár jich tam je. OK, jdeme hned za tím chlapem, ne? Jo, podle těch informací o čtyřlízka, tak jo. Jdeme rovnou tam. Ty vlaky jsou vagóny, tak jsou otevřený. Taky se v nich něco děje. V jednom je evidentně party, protože tam z odsaď jde ta hudba a lidi tam jako trsají a tančí. Mhm. Chceš si jít jako na party? Tady na tom pultu, tak vidíte, u toho pultu vidíte chlápka a nějakou ženskou, který to prodávají. A na tom jsou vyskládaný hodně specifický nebo takový hodně high-tech pistole. To by šlo. Balíček. Pokouknem, co tu je za trhy a vemem balík. Tak, to se vám půjdem podívat. Nebo tam bylo pospoň. Ve chvíli, kdy zrovna všichni utratili všechno. Já ještě mám prachy. Když se vylepšili zbraně, jako někteří, víš? Tak vydáme, že jsou pistole. Já jsem jako toho moc neutrácel, já jsem byl jako velkou část. Tady vidíte nějaký kyberver. Mám taky ještě strašně moc věci. Tady vidíte kybač. Jídlo, jakože různý druhý jídla. Tam si skočím. Oho, tohle je můj segment, jako tady ty tři věci, ve. Kolik máte tady peněz vůbec reálně? Přitom. Tady vidíte vybavení takový to, nevím jak to říct, no taky survival vybavení, tak. Já mám hodně katana. Jako třeba křemen a tak, jo? No, křemen ne, ale třeba stan tam mají. Zálesný. Vybavení a přežití. Camping. Jo, tak. Vařič. No,
Takže tohle tady vzadu bude nějaký netrunning věci. Tajemství pro mě. Jo, že jako je to fakt jako hodně nabitý takovýhlema těma věcma. Takzvaně každý si najde své. Mm-hmm. Ano. Jo. Takže Bob Cyberware. Party. No já, ale tohle to já je na pistole, ty na netrunning a Izak do party. Jo, a tady jsou těch věci, tak. A tak to ještě musím sem. Já tady... Ale ten chlap bude buď u netrunningu nebo techu. Ano. Měl by být tech, ne? No, on obojí. On je tak jako kolem toho, já se můžu podívat, co je vlastně za... Najdeme ho. On je vtipný, že on není ani techý, ani ten, jo, ani netrunner. No. On je fixer, ne? No, on je fixer a on je jako dual class. A myslím, že je fixer a media. To je Bart, ty vole. To je frajer. No. Bart není Bart Rocker Boy. Nemenuje se náhodou Miguel? Ne, Three Piece se jmenuje. Three Piece, jdeme hledat Three Piece. Já jdu na jistotu. Cyberpunk. Počkej, Izak fakt jde na tu party, reálně. To je na vás, kam kdo jdete. Já mám ještě peníze, takže já jako můžu to. Já jdu k pistolkám. No já se jako určitě projdu po svých jako věcech, jako k cyberware, pistole. Ale u pistolek stojí takový bělovlasej pár. Jsou dost pohlední, ale vypadá, že jsou sourozenci. A nevypadá, že jsou jako pár jako milenecké, jo, ale že prostě jsou oba že hodně jsou tam pohlední. Dva. Jsou tam dva, jsou i stejně oblečení. A jsou bělovlasí. A mají takový bílý hábity, nějaký jako hinduistický, ale bílý, ne oranžový. Mají úplně modrý oči. Spíš to vypadá na to, že jsou umělé, ne kybernetický možná, ale i možná jo. Buď jsou vyměněný jako tak, aby byly modrý, anebo jsou opravdu jako kybernetický. To se na první pohled nepozná, musel bys to testnout nějakým softwarem, což ty nemáš. Každopádně tam jsou u těch zbraní. Dobrý den. Dobrý den. Hej. Co na to říkáte? To krásné kousky. Naprosto unikátní a naprosto vynikající. To nejlepší, co vůbec můžete v tomhle městě sehnat. Škoda, že pro vás na ani jednoho nesedí ten nádherný Hellblazer. Takový svítící neonový revolver. Ale možná něco jiného. Nescháníte nějaký query? Tak jako vždycky se hodí nějaká palebná síla. Že ano. Tipnul bych vás na něco moderního. Ale já jsem zrovna nedávno kupoval jenom takovou jako hračku, ale tady je kolega, ukážu na popátku, jako tady on si chce furt koupit nějaký takovýhle hračku. Já už jsem nakoupil. On bude mít vážný zájem. Ale je to tady fakt pěkný. Je, ale jo, mám těch zbraní, tyjo. Co tam mají? Neměl bych, ale co tady máte? Co tamhle tam uprostřed? Nebo ta vedlení. No, ten chlápek se tak podívá. Když na vás, pánové, tak koukám. Co třeba vytáhne kvér? No je to, představte si, že to vypadá jako skoro jako taková ta poplašná pistole. Jo. Ale rozhodně to není poplašná pistole, ale spíš tím barelem, co má. On to zlomí, je tam vidět obrovská díra vevnitř. Mm-hmm. Položí tam nějaký náboj do toho, vidíte tohle? Militech Boomer Buster. Naprosto...
vynikající zbraň pro, sice má jednu ránu, ale dokáže naprosto perfektním způsobem zlikvidovat skoro cokoliv. Říkáte skoro cokoliv? Je to jedna z nejtvrdších pistolí, kterou tady máme. Je sice jednoranná, ale podívejte se na, on tam ukazuje speciální náboje, opravdu, opravdu brutální. Samozřejmě v excelentní kvalitě. Tyjo, tak to se mi líbí. To mi hodně líbí, to bych možná vzal, tyjo. Za kolik? 1000 euro, babek. Dej, jsem dobré vyjednávání, že pro mě to je dobré gotovo, takže... Jinak, co tam mají ještě za zbraně, tak kromě tohohle Militech Boomer Buster, tak tam se ženete ještě jednu specifickou zbraň, která se jmenuje Royal Enfield Spitfire, což je zbraň, která dává, která je hodně dobrá, je v excelentní kvalitě, má smart chip na připojení a zároveň má schopnost takového něco, čemu se říká double tap. To znamená, že vystřelí dva náboje za sebou. Není to jako, že má dvakrát ten damage, ale zvětšuje se damage. To je jako hodně drsná zbraň, kterou tam má. A hodně ještě zajímavá pistole, kterou tam najdete. Tak je to... A tohle by tam mohlo být. Je tam zbraň, která se jmenuje Bubble Glue Gun. Jí speciální náboje, které jsou to lepíky, které prostě přilepí bytost, kterou s tím trefíte. Také zdí přilepí. A jinak pak různý zbraně, jako různý pistole, ale tohle to byly ty, které jsem vyloženě chtěl zmínit. Mhm. No mně se líbí tam toto, jako ta Militech Boomer Blaster bylo. Jo. Tak ten je za tisícovku, aby si s tím vystřel, potřebuješ mít kybernetickou ruku. No, Cyber Arm, že jo. Stačí Cyber Arm, no. No, to mám. No, stojí to tisícovku. Je to takže, od Militechu, no. Jo, a náboje jsou pak za 1 kilo, nebo jak to tam bude? Ne, náboje jsou normální cena. OK. A ty se používají do toho jako do very heavy pistole, nebo do... Ne, speciální prostě. Speciálky, jo. Jo. Jakože exotic, ale ber to tak, že prostě je to... Ne, pardon, je to very heavy. Very heavy pistole, ano. Není ale to exotic. Ale jsou to speciální náboje, do toho musím dát. Ne, ber to jako very heavy pistole náboj. O, tak ty mám úplně v pohodě. OK. Já ji vemu. Jo, dobře, tisícovka, dává to 5d6 damage. Tyjo, 5d6 damage, tyjo. Ale pak ať si na přebití, no. No, a je to excelentní kvalita. Excelentní kvalita. Jo. A nedá, není jakoby skryta, když ji budu mít u sebe. Hele, není skrytelná, no, žádná very heavy není skrytelná, ale to znamená, že není skrytelná, neznamená, že ji nemůžeš dát pod kabát, ale že když jako někdo hledá, že máš zbraň, jo, tak se toho všimne, ale to neznamená, že jako... Je nemůžeš schovat. Rozumíš mi? Mm-hmm. Jo, ty můžeš mít pod kabátem a normálně se toho nikdo nevšimne, pokud nehledá zbraň, pak ji ale se všimne automaticky. Jo. Protože prostě jako je příliš velká. To vám to tady, pane Čouhách, z kalhot. A ona má, představ si to tak, že ono to má takovou výsuvnou pažbičku, kterou si jako obejmeš ruku. Ale tu ty nepotřebuješ, protože máš tu, jo, protože máš Cyber Arms. Ale když můžeš tím střílet i bez Cyber Arms, ale musíš si jako věct tu pažbičku a obejmout ruku. Jo. Ty mám další pistole, já už jich mám tady 5 napsaných zbraní, ty jo. Ty můžeš normálně dělat ruletu, kterou zrovna použiješ. Vem nějaký stůl a vy uděláš tady vlastní obchod, jo?
přesně já takhle rád začnu nosit kabáč, vždycky to rozvrnu. Tady mám jednu, druhou, třetí, čtvrtou pistoli na zádech, brokovnici, batohu, ještě granátomet. No a když si koupíš ten kabát pro Sola, který je, aby si měl všechny bouchačky po ruce, tak... Jo, to možná bude brzo potřebovat. Hele. No, tady jsou tam i zbraně na blízko teda. Ty by tam byly taky, vzhledem k tomu. Ty mají tady. Každopádně tripíse vidíte opravdu u netrunning věcí. Baví se tam s nějakým netrunnerem. Já za ním jdu. Já jdu si taky, protože já tam mám jako zájem. Jako. No, já jsem tady u těch pistolí, no. Mezi tím. No, jasný. Učíhni kyberver! No to určitě půjdu hned vedle, to jako, neboj, si projdu, popůj doteká. Jo, tripís, já vám ukážu jak. Já jsem neutrácel, nebo ještě peníze. Je to jako strom nebo trojka? Co? To je jeho jméno. Tripís. Okay. Jako trojdílný. Ano. To je oficiální postava, takže. Kde pak ho mám tady? Well, Freshakis. Prosím? A že koukám na něj na Viki. Jo. Je na tři díly? Jo. No ale má pěkný oblek. Jo, má pěkný oblek. Hraje si s Kaulí. Elombe? Ano. Hele, vedle tvýho auta, skoro do něj nabourali, zastavili dva týpci na motorce, dva týpci na motorce. Obě dvě jsou fakt jako hodně brutální ty motorky. Jeden má na sobě dlouhý kabát No, takový dlouhý kamát a vypadá jako ostřílený fighter. Bere nějakou tašku, co má na té motorce. Motorka je nomádská a víš, že má napojení na klan Aldecados. Tenhle ten týpek. Už podle té motorky to poznáš. A týpek, co s ním přijel, je možná bys ho poznal i víc. Hele, poznáš ho mnohem víc, protože ty jsi z toho. Tenhle ten týpek, on má reputačku. Tenhle týpek, co slez z té motorky, tak je poslední dobou docela známý v Aldecados, protože před rokem vyhrál tady místní závody ve městě. Jako velký závody. Takový hodně street závody, jmenuje se to Night City Drift. A on ho právě pro Aldecados vyhrál. Tak to tím pádem Elombe jenom tak jako asi jako co jak do toho tlačka vnitř vypne to maskování a vleze z auta. Říká se mu Sheridan, ale do s ním přijel druhý, jenom ještě zmíním. Tak na té druhé motorce tak přijel chlápek na půl kyborg, ne na půl kyborg, prostě kyborg. A ta motorka je policejní. Okay. Tyhle dva spolu přijeli. Každopádně jako potkat někoho takového, tak se sluší pozdravit, tak jako vypnu maskování, vystoupím a zdravím. Wow, on se otočí. Pěkný. No, občas na některý věci až moc pěkný, pokoušeli se nás tady trošku zastavit, ale... Vypadá to, že to dostalo nějakou ránu tady. Prohlubej. Nějakou práci to bude chtít, ale naštěstí to spoustu zachránil ty pláty. Těší mě, já jsem Melombe a nevím, jestli jsme se už někdy viděli pořádně, ale... No, myslím si, že ne, ale těší mě. No... Já pro nás většinou tak jako tahal náklady a podobně, ale teď jsem tady kvůli brákovi v městě a hod.
Občas potřebuju někam, kde by to asi normálně nebylo úplně v pohodě. No. Jdeme dolů prodat nějaké věci. Jasný, jasný. Moji známí, můj brácha tam byl někde už jsou, ale já jsem si řekl, že potom, co jsem tady viděl a potom, co mě trošku pokopalo, a to tak si radši dám vorostej nahoře. Jestli chcete, tak vám také vám pohlídám minimálně do doby, než pojedem. No, tak díky. No, za málo. Vám pak můžu ukázat, jak vypadá, našel jsem ho tady. No a oni schází dolů. Hele, vy teda jdete k tomu Tripísovi. Kdo k němu jde? Kdo se pohybuje? Kde ještě? Já určitě. Jo, dobře. A Saju, ty děláš to? Saju musela odejít. Saju tak nějak asi tam někde chodí. Jo. Když lídá, no. Zbraní na blízko. Jasný. Nebo ne? No, může být uzbraní na blízko. Dobře. No, vy dorazíte k Tripísovi. Teda. On se tam baví s nějakým Aziatem, hackerem. Jako netranerem. Netranery jsou Aziati. Ne? To je muž, žena? No, muž, chlápek. On mu tam říká, hele, Citrone, klidně se stav, můžeme to probrat. Ale teďkon tady tohle probírat nebudeme. Pošli mi specifikace, přesně specifikace toho softwaru a já to hodím mým klukům. Jasný? Jasný. Dobrý den. Dobrý. Mám vyzvednout zásilku od pana Čtyřlístka. Pro pana Čtyřlístka. Já, pro. Jasný. Není problém. Myslel jsem, že se tam dorazí sám. Ale vzhledem k místním lidem chápu, že jsem sám úplně nerazí. Nicméně, říkal jsem si, koho pošle. Vás neznám. Tak občas mi dohodí nějaký show. Já rozumím. On vytáhne krabičku, která je pak velikosti krabičky cigaret. Takže malá docela. Jo, fakt je to malý. On to otevře. Je v tom čip. Jako do skill čipu. Bude, věříte mi, nebo jak to jenom přeberete, nebo? No tak věříme, nemáme jako nějaké... Je to přesně zásilka pro pana Štědlíska, ne? No jasně. Dobře. Ber to, Izak. Zaklepne. To byl nome čip. Klasicky. Jo, no má skill chip. OK. Bylo celkem, věříte Čtyřlístkovi, že bylo celkem těžký tenhle ten konkrétní skill chip sehnat. Takže mi dluží opravdu důležitou službičku, jasný? Co to je za čip? Tohle to, co je za čip? Mm-hmm. To je... infiltrační skill chip, který má v sobě nahranou osobnost profesionálního infiltrátora. Hustý. Agenta. To dalo zabrat se hned. Ano. Dalo. Tak to zaber, Izáku. Je to přímo od výrobce Kendači. Já se chci ještě kouknout, co tam má na tom stole, tam je jako něco zajímavého. Má tam nějaký kyberdeky, nějaké upgradey, nějaké programy. Ano, to nemám kam narvat, no. Ale i tak, nechám se podat, co tam má zajímavé programy. Jsou tam jenom pravidlové programy nebo něco navíc? Jsou tam i ty programy, co já mám v tom. Co já mám ve svých bonusech speciálních. Jsem se nedíval, to je pravda. Takže jsou tam nějaké kontrolní záležitosti,
jako boostery na kontrolní věci. Je tam Wizard Book, který ti dává bonus pro na prorážení. Nebo Brute Force, který ti dává jako na prorážení bran. Najdeš tam Hydru, najdeš tam Silver Armor, který je vylepšený armor normální. Teda pokud tam jsou nějaké upgradeované verze, já to pokoupím na ty lepší, no. Jo, na to budeš mít ale čas. Jo. Takže to si můžeme probrat. Hele, já to pak vyberu. Izáku, tady z party vlaku, tak právě teďko vyšla Simon. No. S nějakou asijsky vypadající buchtou. A asijsky vypadající proto, že já vám ukážu, jak přesně vypadá. A proč asijsky vypadající, protože je to vlastně v podstatě taková ninja girl. Nebo ninja slash samuraj, prostě ověšená všema možnýma zbraněma. Bob je taky ninja, ale ten hlasitej. Takhle vypadající. Jej. A to víc zbraní než Bob. Jo. A May by věděla, kdo to je. May nám zmizla, no. Ale vy teďko nevidíte, kde je May, ta někde teďko, no, ta tam asi možná tady u zbraní nablízko. Každopádně ty vidíš, jak vychází ta, jak odsaď vychází, baví se spolu o něčem. A tady ze schodů dolů, tak schází Nomad Sheridan a schází tam chlápek, který ho poznáváš katanoty, aspoň podle obliče, protože podle obliče, já kážu, jak vypadá, je to Adam Smith, ne? Ne. To asi, ne. Já jsem ho tady nikdy měl ve obrázcích, já tady mám sice to jeho... asi nebude, bych řekl. Ne, Adam Smith to není. Tady. To by bylo nebezpečný. Já vám ukážu. On ti nic neudělá. Takhle vypadá. A ty ho znáš, Katano. Já nic nevyskočil. Je to... Ne, nevyskočilo, tak počkej. OK. All. Porad nic. Safe. Pusíme teď, show. Jo. Idris Elba. Ano, vypadá jak... Ještě v době vypadá jak Idris Elba, ano. Každopádně tenhle vypadá, jak kdyby šel do DLC. No a tenhle týp, tyho tohohle týpka znáš, protože, Katano, protože tenhle týpek je, nebo je lowman, se který máš nevyřízený účty, který už po tobě nějakou dobu jde. Prdela. Akorát, že tenhle ten s tímhle hlavou má teď kybernetický tělo, jakože je kyborg. A říká se mu ten David. Na nějakou dobu zmizel. Teď se znova objevil. Dokážu usoudit, že by takový typek tady mohl rozjet bordel, nebo mi tady jako neudělá nic? Ale na nočním trhu by ti nic udělat neměl, okay. Ale... Ale budu se ale snažit skrývat. Přesně tak. A pokračování příště. No. Showdown. V příštím díle uvidíte. Nemesis, ne. No, tak máte tam nějaký zbraně, ty si pak můžeme probrat, co tam bude, abyste se na to podívali. A máte tam nějakou situaci, takže. No nic, my se uvidíme příští týden. Já doufám a i všichni ostatní tady doufáme, že se vám tenhle díl líbil, když tak nám určitě do komentářů napište nějaké možné teorie, o co go se tady jako sakra děje. A to je všechno dneska. A bacha, až někam budete říct, jak nevypuchnete. Přesně, ať vám třeba neupadne ruka. Nemlaďte kladivem do auta, o to bude bouchnout. Je to smrtelný.
že dobrou noc pro ty, kteří právě jdou spát, a dobré ráno, kteří právě vstali. A nebo dobrou chuť. Nebo příjemné sraní, když se na záchodě. Děkujeme, Boboto, děkujeme. To tak tam ten typek tam byl hodně dlouho, jestli v tom případě. Třeba poslouchal celou dobu někde jinde, tam byl zešel do kuchy. Zrovna si sednu. Tak jestli jsme někomu trefili zrovna tuhle situaci, tak nám dej vědět, prosím. Díky moc. Napiš, Boboto je frajer, jestli jsem to trefil. Bobotom je.